Není mnoho jmen, které by ve svém životním příběhu splnili účast v československých legiích, prvorepublikovou armádu, velmi vysoké postavení v domácím odboji za druhé války a následně i perzekuci bolševiky. Řada takovýchto generálů totiž nepřežila již druhou světovou válku, ať už to byl Hugo Vojta, Oleg Svátek, Vojtěch Boris Luža nebo Václav Šára. Jedním z takových, o kterých předešlá tvrzení naopak platí, byl generál Karel Kutlvašer. Mezi legionáři jeho jednotky v Rusku známý jenom jako kultivátor. Mé jméno je Lukáš, jsem historický dobrodruh a tohle je příběh sedmého člena naší síně hrdinů. Budoucí generál prvorepublikové armády se narodil 27. ledna 1895 v Michalovicích nedaleko Německého Brodu. V době jeho narození byla jeho rodina Kutlvašrových již značně rozrostlá. V jejím čele stál otec Josef a jeho družka Marie Magdaléna. Karel zůstal nejmladší z celkově 6 dětí, které tato rodina měla. Nejstarší byla Maruška, které bylo v době Karlova narození 12, druhý byl 10letý Václav, následoval 8letý František, 5letý Josef a nakonec 3letá Františka. Nikdo v té době nemohl tušit, že se Karlova rodina rozroste o více jak 60 tisíc dalších brášků. Karlův tatínek byl sedlák, který hospodařil na 34 hektarech. Bohužel v roce 1899 umírá a rodina se tak musí o tento statek starat bez hlavy rodiny. Brzy po otcově smrti mladý Kája nastupuje na obecnou školu a následně na měšťanku v Německém Brodě. Obě školy dokončil s vynikajícím prospěchem, jako jeden z vůbec nejlepších ve třídě. Rodina bohužel neměla dostatek peněz, aby jej poslala na jinou školu, a tak nastoupil alespoň na obchodní školu, kterou následně s vyznamenáním dokončuje. Nastupuje do firmy Jenč v Humpolci. Odtud také píše domů tento dopis k svátku své mamince. Předrahá maminko, za svátku vašeho, všem nám tak milého, přeji vám především mnoho dobrého, dej vám pán Bůh zdraví, poklad jediný a pravý, k tomu statků městských mnoho, jak si zasloužíte toho. Mysl vždycky spokojenou, radost žalem neskalenou, posléz, toť mé přání vroucí, dejž vám život nehynoucí. Váš vděčný syn Karel. V březnu 1913 opouští Karel jako řada mužů jeho věku rodnou hroudu a odjíždí do ciziny na zkušenou. Mladý Karel se rozhoduje pro Rusko. Tam v té době za prací vyráželo mnoho Čechů. V dubnu 1913 tak doráží do Kyjeva, kde začíná pracovat. Rovněž se zde zapojuje do aktivit, které byly organizovány krajanskými spolky, jako byl Sokol a další. Idylicky se rozvíjející život Karla a dalších mladých mužů je však náhle přerušen na konci července 1914, kdy vypuká světová válka. Řada Čechů, kteří v Rusku pracovali, volá potom, aby jim bylo umožněno narukovat do armády a jít bojovat proti Rakousku-Uhersku. Karel Kutlvašer je právě jedním z nich. Postoj velké části Ruska není příznivý. Může za to silné germanofilství, kdy zvláště šlechta Němce obdivuje a velká spousta z nich má dokonce německé kořeny. Aby toho nebylo málo, panuje mezi nejvyššími ruskými politickými i vojenskými kruhy obava, že uznání českého boje za nezávislost nad jejich panovníkem by mohlo vnuknout myšlenku i národům, které trpěly daleko více než my právě pod nadvládou Ruska. Nakonec je rozhodnuto o vytvoření samostatné české jednotky. Největší zásluhu na tom nese generál Nikolaj Alexandrovič Chodorovič, velký čechofil, který našemu národu dlouho fandil a dá se říct, že si až vydupal možnost vytvoření našich jednotek. 6. srpna 1914 bylo na manifestační schůzi oznámeno, že bude založena dnes již legendární česká družina. Naráz se přihlásilo na 40 Čechů. Není moc s podivem, že jedním z nich byl právě i Karel Kutlvašer, kterému bylo tehdy pouhých 19 let. Tím se stal jedním z nejmladších členů této jednotky a prošel si tak veškerými boji našich legií v Rusku od samého počátku. Společně s ním pak byly u počátku našich legií taková jména jako Jan Syrový, Stanislav Čeček,
Otakar Husák, Mikuláš Antonín Číla nebo Josef Jiří Švec. Kutlvašer je zapsán jako střelec, tedy vojín do druhé roty. 28. září 1914 dle juliánského kalendáře skládá česká družina na Sofijském náměstí v Kyjevě slavnostní přísahu. Datum svátku svatého Václava byl zvolen čistě záměrně. Družiníci nesloužili jako klasická pěchota, ale stali se elitní jednotkou tzv. Rozvědčíků, kteří přinášeli informace o počtu a umístění nepřítele, průchodech v jeho obraně a také se snažili u rakousko-uherských pluků agitovat a přesvědčovat Čechy a Slováky ke zběhnutí na druhou stranu. Jednotky byly nasazené v malých jednotkách na stovkách kilometrů fronty. Kutlvašerova jednotka operovala v okolí Breska, Viljasky, Ovtinova Čižova a Zubuc. V polovině února 1915 byl ale Karlen odeslán na léčení. Na frontu se vrací až v červnu téhož roku, je povýšen do hodnosti svobodníka, za své činy získává i kříž svatého Jiří 4. stupně. Od únoru 1916 je převelen ke 105. Orenburské divizi jako rozvědčík. Zpět k české družině se vrací již jako desátník na počátku května, ale družina byla během té doby přetvořena na československý střelecký pluk. Následně Karel skládá důstojnickou zkoušku a 8. června je povýšen na praporčíka pěchoty. Slouží jako mladší důstojník u 2. roty 1. pluku a zapojuje se jako celá naše jednotka ve veleúspěšné Brusilově ofenzivě. Podzim 1916 pro něj znamenal milé setkání s jeho starším bratrem Františkem. Ten rovněž nastupuje k našemu vojsku. Zajat byl již v roce 1914 a oba bratři nejspíše v roce 1915 se o sobě dozvídají a dostávají se do kontaktu. Klacky, které házeli Rusové do rozšiřování československých jednotek, ale bránili staršímu Františkovi se do legií i hned přidat. A tak k bratrovi do 1. pluku nastupuje až v září 1916. O tom, že František také přešel do legií, informuje Karel 1. ledna 1917 maminku tímto dopisem. Zlatá Matinko, nedávno dostal jsem od vás zprávu. My s Frantíkem jsme oba u jedné firmy a daří se nám výborně. Líbá váš věrný syn Karel. V polovině ledna je Karel opět povýšen, tentokrát na podporučíka a stává se také velitelem 4. roty 1. pluku. Mezitím získává také řád svatého Stanislava 3. třídy a řády svaté Anny 3. a 4. třídy. Do bitvy u Zborova tak Karel nastupuje již jako vysoce ceněný a úspěšný důstojník československého vojska na Rusy. 2. července 1918 stojí společně s dalšími bratry v zákopech a netrpělivě vyčkává na rozkaz k útoku na pozice rakousko-uherské armády. A tento rozkaz k útoku nakonec přijde. Naši dobrovolci měli původně pouze podpořit ruské jednotky v útoku a zajistit kótu 392, zatímco finská divize zabere hlavní cíl fronty vrchol Mogila. To však Finové nedokázali, a tak naše jednotky, které zaznamenaly značný úspěch, zahájily postup i na Mogilu. Nyní ale už přenechám slovo generálu Kutlvašerovi, který na bitvu, která pro něj měla mít vysoce tragické vyústění, vzpomínal takto. Boj zuří, každá vteřina je mi věčností, netrpělivě přebíhám, nervóza roste. Různé myšlenky kmitaly mi hlavou, druhá půlrota přišla již k útoku jiným směrem a já zde zůstal bez ní. Pak se snad řekne, že jsem se ulil. Po drahné době, nevím jak dlouho to bylo, ale pro mne byla ta chvíle věčností, objevují se první moji vojáci. Radostně vítám a zdravím slovy, hoši, jde to znamenitě, záleží jen na vás, abychom rychle pomohli. Ženeme se přes Marusiu do rovnoběžky výchozí. Běžím sám do středu a velím, kupředu. Řídíme se jako šílení údolíčkem a přes drátěné rakouské překážky do nepřátelských zákopů. Procházíme clonou těžkého dělostřelectva. Těžké granáty dopadají kolem, ale pro nás neexistují. My známe výšinu 392 a k ní upíráme zraky a jí věnujeme všecku svou energii. V zákopech postupujeme vpravo, asi směrem k Mohyle. Má rota jde zákopy, já zpočátku s ní, ale brzy je mi to pomalé a proto vyskakuji na zákopy a v prostoru mezi první a druhou linií jdu rychleji. Padlí leželi v zákopech i na nich. Jeden náš padlý, jak jsem jej v rychlosti spatřil, se mi zdál povědomým.
ležel těsně před překážkami druhé linie rakouské, obličejem k zemi, u náspu spojovací chodby. Puška ležela opuštěna stranou, levou rukou držel se za čelo. Až po 14 dnech jsem si uvědomil, že to byl můj bratr František z druhé roty. Smrt staršího bratra Františka byla pro Karla těžkou ztrátou. Není potvrzeno, zda jeho padlé tělo v boji skutečně viděl, nebo si jej jenom zaměnil za jiného z padlých bratří. Je ovšem pravda, že již do bitvy šli oba bratři s temnou předtuchou. Když jsem se dozvěděl, že určitě padl, připomněl jsem si též, jak byl před útokem tesklivý, upamatoval jsem se na dlouhý a bolestný jeho pohled, když mě míjel ráno 2. července na cestě k Marusie. Cítil jsem jeho stisknutí ruky. Jeho přítel mi potom sdělil, jak při východu slunce z Marusii mu František řekl, snad zde uvidím slunce zapadat. Vzpomínka na Františka Karla neopustila ani v roce 1919, kdy si zapsal do deníku následující věty. Jak je mi líto mého bratra Františka. Zemřel hrdinou smrtí, teprve dnes ale cítím, jak jsem jej měl rád. To teplo bratrské lásky mi snad již nikdo nenahradí. Ztratil jsem ve Františkovi nenahraditelného kamaráda a vlastně dvojnásobného bratra. Každá vzpomínka na něho je zároveň spojena se Zborovem. Boj u Zborova ale stále zuřil a Karel se tak na tělo domnělého bratra nemohl dojít ani podívat. Nemohl jsem se tehdy bohužel zastavit. Byl jsem nucen sestoupit znovu do příkopu, neboť přede mnou zuřil boj. Spozoroval jsem, že hoši druhé a jiných rod stojí bezmocně v nepatrné vzdálenosti 30-40 kroků před nepřátelským kulometným hnízdem, zasypáni prudkou střelbou. Mohl jsem dobře pozorovat dva nepřátelské kulometčíky. Vrhl jsem tedy svůj francouzský granát a při jeho dopadu jsme vyrazili kupředu s křikem hurá. Kulometčíci viděli, že odpor je marný, sebrali kulomet a prchali. Avšak po několika skocích kulomet zahodili a byli rádi, že unesli vlastní kůži. O něco dále rakouští vojáci ve zmatku prchali, zbraně zahazovali a její houf se stále zvětšoval. Několik Srbů 86. pěšího pluku se vzdalo a přešlo k nám. Vzaté kulometné hnízdo bylo obsazeno a z něho našimi hochy zahájena ihned palba. Odešel jsem s několika vojáky na prohlídku nepřátelské linie vpředu. Tam ještě stáli ve střílnách nepřátelští vojáci. Jak nás pozorovali, šíleně prchali, jen se jim šosy kmitali za traversou. Mé výstřely z revolveru je nedostihly. Vrátil jsem se na původní místo a chystal se k dalšímu útoku. Na zákopech jsem vyskočil, pocítil jsem silný úder do pravého ramene, takže jsem se překotil a padl nazpět. Několik paží se mne zmocnilo a obvazovalo mou ránu. Předal jsem velení a pomalu odcházel na obvaziště. Dva zajatí důstojníci mne vedli a pomáhali. Když jsem procházel kolem stanoviště svého velitele Čečka, on mne objal a řekl, viděl jsem tě, spasíba. Krestík polučíš. Krestíkem byl míněn kříž svatého Jiří, který Karel za svou udatnost skutečně získává. Ovšem stál jej 2 měsíce léčení. Po svém návratu je udiven, jaký obří posun za tu chvíli naše vojsko vykonalo. Ruská prozatímní vláda, která si ještě před Zborovem hrála s nápadem naše vojsko rozpustit, najednou plně otevírá nábor do něj. Tisíce a tisíce dobrovolníků tak rozšiřují naše vojsko a do konce roku se 3,5 tisíce vojáků, kteří stáli u Zborova, rozrostou na více jak 40 tisíc. Bílo-červená bikolora se stává zejména v očích velitelů symbolem elitního útvaru, na který je 100% spoleh. Dobře vědí, že Čechoslováci neopustí svoje pozice bez rozkazu a budou se bít jako lvi, dokud to jenom půjde. V ruské armádě v té době existovaly jenom 3 jednotky, na které se mohli velitelé plně spolehnout. Byli to dělostřelci, kteří odjakživa patřili k elitě každé armády, jejich loajalita byla maximální a ruští dělostřelci dokonce vynikali i mezi jinými národy. Druhou pak byli kozáci, kteří už víceméně ze své podstaty nebyli sympatizanti bolševiků a jejich agitace na ně tedy nefungovala. A tou 3. a poslední jednotkou byli právě naši dobrovolci. Brzy po svém propuštění z nemocnice je Kutlvašer odveden na kurz pro velitele praporu, který absolvuje u štábu naší 1. divize. Když jej následně úspěšně dokončí a vrací se k 1. pluku, vzniká již 2. československá divize a fronta se po socialistické revoluci zcela hroutí.
Naše jednotky se musí chtě nechtě stahovat společně s prchajícími Rusy. A jsou to opět jen oni, dělostřelci a kozáci, kdo se místy staví na odpor ve snaze trochu zpomalit nepřátelské ústřední mocnosti v jejich postupu Ukrajinou. Kutlvašer sám vzpomíná, že do té doby skálopevné odhodlání a morálka Čechoslováků začíná kolísat. Ovšem je podstatně vylepšena informací, že se má vojsko stáhnout do Francie a tam znovu bojovat proti Německu. Vše se ale brzy začne rapidně zhoršovat. Bolševici začínají na naše vojáky vytvářet čím dál horší nátlak a snaží se o jejich odzbrojení. Situace nakonec vyeskaluje při takzvaném Čeljabinském incidentu, o kterém se můžete více dozvědět v jednom z mých starších videí, na které najdete odkaz v pravém horním rohu. Následuje tak slavné povstání našeho vojska proti bolševikům a začínají tak kruté boje, jejichž cílem bylo propojit ztracené legionářské jednotky po celé transsibirské magistrále. Do těchto bojů ihned zasahuje i Karel Kutlvašer, jakožto velitel 3. praporu 1. střeleckého pluku, kterému velel známý Josef Jiří Švec. 1. střelecký pluk byl součástí 1. divize, které velel pozdější generál Stanislav Čeček. Karel společně s jeho plukem prochází například boji u Čerkadel nebo Simbirska a pomáhají tak k propojení roztroušených legionářských jednotek, kterým se nakonec podaří od poloviny května do konce srpna obsadit celou transsibirskou magistrálu od města Penza do Vladivostoku. Nevíme bohužel přesně kdy a kdo dal Kutlvašerovi přezdívku Kultivátor. Díky tomu, jak razantně postupoval proti nepříteli. Ale již v době prvních bojů proti bolševikům se tato přezdívka objevuje dosti často. Po obsazení magistrály začínáme ještě více spolupracovat s bělogvardějskými jednotkami a vedeme těžké boje, zejména v Povolží. Zde se stává velmi rozporuplnou bitva o Kazaň, kterou svedl 1. a 2. střelecký pluk společně s bělogvardějskými jednotkami proti bolševikům. Kazaň se nacházela relativně daleko od magistrály. Pro naše účely neměla ani valný strategický význam. Pro bělogvardějce byl však význam podstatně větší. Velitel pluku Josef Jiří Švec po domluvě se spojenci vydává rozkaz k útoku na město. V té době zároveň předává velení pluku ruskému kapitánu Stěpanovi. Brzy poté, co na Kazaň vyráží skupina, která obsahovala naše legionáře a také jednotky bělogvardějců pod velením generála Kapela, přichází rozkaz od velení Povolžské fronty, aby se jednotky stáhly zpět a byly k dispozici na ohrožené jižní frontě u Nikolajevska. Stěpanov a další velitelé se ovšem rozhodli tento rozkaz ignorovat. Josef Jiří Švec toto rozhodnutí nijak oficiálně nerozporoval. Jednotky tak pokračovaly v cestě na sever směrem k městu. Prvotní útok bělogvardějců a československých dobrovolců na město je úspěšný a po obsazení města se povede získat i carský zlatý poklad, který zde byl uložen. Město samotné avizovalo, že v něm existuje velké protibolševické hnutí, které útočníky podpoří a disponuje 6 000 bojeschopnými muži. Realita byla taková, že jediný, kdo při útoku naše vojáky a bělogvardějce podpořili, byla jednotka Srbů, která přešla na začátku bitvy ze strany bolševiků na naší a s prohlašovaným hnutím neměla vůbec nic společného. Ze slibovaných 6 000 mužů se nakonec stalo stěží pár stovek vojáků. Ovšem i v průběhu této bitvy se vyznamenal hrdina našeho dnešního vyprávění. Kutlvašerův oddíl, který se ubíral po pravém břehu, narazil brzy na bolševiky, ale rozehnal je. Odřezal od břehu a tak pojistil levé křídlo výpravy. Pak spojila se část jeho oddílu s lodní výpravou. Část zůstala po několik dní ve vsi Těťuši. Tam se setkala s posledním zbytkem srbské divize na ruské půdě. Asi 300 Srbů pod majorem Blagotičem, kteří tak jako my chtěli jeti do Francie, bojovat za svobodu své země. Tak jako my byli zadrženi a ještě více odzbrojeni. Vysmívání a ponižování. Konečně prchli ze své poslední zastávky Kazaně a šli nám vstříc. Ozbrojili jsme je a pak Srbové šli s těťušskou částí dobývat města, z něhož před několika dny prchali jako psanci. Dobití města je nakonec velkým úspěchem spojených sil bílých, Čechoslováků a Srbů.
získány jak zlatý carský poklad, tak spousty vojenského vybavení. Ovšem, bolševici ani zdaleka neřekli své poslední slovo. Naše jednotky jsou v následujícím měsíci vystaveny stupňujícím se útokům, kdy už často zoufale bojují proti několikanásobné přesile. V bojích nakonec umírá i velitel srbských vojáků Blagotič. Naděje, které dávaly prvotní zprávy o pomoci protibolševického hnutí ze samotné Kazaně, se nakonec ukazují jako naprosto liché. Naverbovaných branců je několik set a jejich bojová hodnota je téměř nulová. Zatímco se kolem města tak utahuje bolševická smyčka a blíží se rozhodující boje, tak ruská smetánka si ve městě pořádá hostiny a dokonce i dostihy. Ruští důstojníci si v parádních uniformách chodí na dostaveníčka s děvčaty do kaváren a parků, zatímco naši dobrovolci umírají v blátě zákopů v obranných pozicích před městem nebo na druhém břehu řeky. Čechoslováci tu zažívají první hořké probuzení do reality. Velká část ruské smetánky prostě odmítá za svoji vlast bojovat a očekávají, že tuto válku vybojují jiní, případně níže postavení lidé. Rozhodně nechtějí ohrozit své životy a ani zdraví. Částečně na naprosto zkreslené vnímání reality u těchto Rusů měli svůj podíl i předchozí velké úspěchy našich vojsk, kdy legionáři dokázali porážet obrovské přesily nepřátel a za 3 měsíce dobít většinu magistrály. Byli tak některými Rusy vnímáni jako jakási nezastavitelná armáda supervojáků, která je spasí před bolševiky a vyhraje válku. V tom se ale šeredně pletli. Bolševici začínají ke Kazani postupně posílat další a další posily. Legionáři a jejich spojenci jsou tak v několikanásobné přečíslení a bolševiky přijíždí k frontě podpořit i komisař vojenství Lev Davidovič Trocký. Již brzy jsou tak bolševici nejen daleko početnější, ale mají i mnohem lepší výzbroj. Na přelomu srpna a září dochází k nejtěžším útokům, které tvrdě doráží nejen na město samotné, ale i na jižní břeh řeky, který brání právě Kutlvašrovy jednotky. Chtě nechtě se tak musí postupně naši vojáci a spojenecké jednotky stahovat pod útokem přesily na obou březích řeky. Z města vyplouvají kryty pod rouškou tmy i první lodě, které stahují raněné, civilisty i některé vojáky do bezpečí. Takto na tyhle chvíle z paluby ustupující lodi vzpomínal lékař našich legií a pozdější spisovatel František Langer, který byl zároveň velkým přítelem Karla Kutlvašra. Kazaň za tvými zády zdá se ti daleko, velmi daleko. Jsi mimo obléhací kruh, jsi v klidu, na široké řece mezi zelení. Ale v duchu jsi stále v kruhu, který tě po měsíc svírá. Odtud jdou jen temné, neurčité zprávy. Nevíš, kdo je sem přinesl a jak se nesou z lodi na loď. Že hrska Čechoslováků a Srbů dosud se drží na vrchním oslonu. Zmocňuje se tě úzkost. Nepodařil se jim odtud odejíti. Zůstala druhá rota na své poslední paště a bude se tam býti Kutlvašr do poslední kapky krve. Jak tam přišli Srbové, kteří již po 2-3 neděle nebyli schopni žádného boje, když v duchu Vrchnouslonský pahorek a nastupujícího nepřítele po polích i mezi domky a ploty vesnice. Boj je jist v městě. Červení se vylodili na přístavu a Čechoslováci se drží ještě v křeposti a několika domech. Rozvíjíš si strašný obraz. Zbytky prvního pluku a zůstatky části druhého v pevnosti a zabarikádovaných domech. Poslední patrony a kolem skáze města požáry, vraždy. Zničení těchto důmečků s výkusy a samovary, za které nedovedli jejich obyvatelé zdvihnout ruce k obraně. Zmatený útěk překvapených polonahých lidí, jejich běh nížinami a lesy a několik domů přeměněných v pevnůstky. Střelba, dým, ranění, záhuba. Naštěstí 10. v poledne přichází na loď lehce raněný Kutlvašr. Ne, nic na tom není pravdy. Ústup děje se v plném pořádku. Kazaň proti takovéto přesile, navíc s nulovou podporou místních, prostě nešlo udržet.
Největší procentuální ztráty zaznamenala jednotka přeběhlých Srbů majora Blagotiče, kteří padnou hrdinskou smrtí v zoufalé obraně téměř do jednoho. Naše spojené jednotky se tak stahují z padajícího města. Bolševici se ale pokusí i o několik vylodění do boků nebo týlu našich vojsk. Těchto pokusů proběhne několik v průběhu celé měsíc trvající bitvy o Kazaň. V noci ze 7. na 8. září nás tedy směnili v rejoně západně Porochové Slobody. 8. září se nestalo tam nic tak zvláštního, než že ty stovky ozbrojených lidí, směnivších prořídlé naše řady, v panice začaly utíkat před nastupujícími červenými ve vzdálenosti 2 verst. Díky artilérii se červení zastavili a odešli do původní pozice. Za to na ústí, kde šťastnou náhodou stála první rota 2. pluku a kultivátor z částí naší 2. roty i 9. rotou, se vysadil. Nebýt kultivátora, byli by vnikli do města ochrana, zala draka. Kazaň se stává v podstatě první velkou prohrou našich vojsk. Jejich snížená morálka je navíc podpořena deziluzí z toho, jak Rusové v Kazani jen přihlíželi jejich umírání. Snižuje se rapidně chuť našich vojáků znovu bojovat. Vše vyvrcholí na konci října v Aksakovu, kde vojáci 1. pluku, podpoření navíc agitací bolševiků, odmítnou poslušnost svému veliteli Josefu Jiřímu Švecovi. Ten nastalou situaci neunese a spáchá sebevraždu. Švec byl několik týdnů předtím povýšen do funkce velitele 1. střelecké divize husitské a velení 1. pluku tak předává právě Kutlvašrovi. Po smrti Švece přebírá jeho místo Karel Voženílek, bývalý velitel 2. střeleckého pluku Jiří Hospoděbrat. I hodnostně si Kutlvašr postupně polepšuje a v polovině října 1918 je povýšen na majora. O 0,5 roku později je rozkazem ministra války Milana Rastislava Štefánika, který do Ruska přijel navštívit naše legionáře, povýšen na podplukovníka. Ovšem ani v osobním životě Karel nezahálel. V průběhu 19. roku se seznamuje s ruskou dívkou Jelizavetou Viktorovnou Jakovlevovou. Její otec byl inženýr, který před válkou pracoval například v USA a v Anglii. Rodina tak byla velmi zámožná. Mladý pár se do sebe bláznivě zamiloval, i přesto, že oba pocházeli z naprosto odlišných podmínek. Karel svou milou kvůli přesunům na frontě nestihne nakonec ani řádně požádat o ruku a tak to udělá přes telegram, což jejího otce nepříliš překvapivě velmi popudí, ale Jelizaveta nakonec souhlasí. Ovšem, objevuje se několik problémů. Karlova rodina například vztah s ruskou dívkou moc neschvalovala. Největší problém ale přišel přímo od vedení legií. Každý legionář totiž musel požádat o povolení k sňatku a Karlovi to jeho bylo vojenským referátem československých vojsk zamítnuto. Karel požádal o pomoc svého nadřízeného a kamaráda Karla Voženílka, který se za svého podřízeného přimluví, ovšem svolení ke sňatku bylo uděleno, až když byl kultivátor se svým plukem na cestě z Vladivostoku do Evropy. Po připlutí na pevninu tak teprve žádal o přepravu své nastávající. Ta nakonec plula společně s 5. střeleckým plukem. Karel sám z Ruska vyráží 6. prosince 1919 na palubě lodi Jonan Maru. Na její palubě stráví téměř 2 měsíce. Loď plula jako většina legionářských transportů takzvanou jižní cestou, kdy obeplula loď Čínu, Indii a následně se Suezským průplavem dostala do Středozemního moře. Podle poznámek zavalila Karla Kutlvašra cestou nepříliš dobrá nálada. Navíc i mužstvo nebylo moc spokojené, což jeho vlastní náladě nepřidalo. Často vzpomínal na padlého bratra Františka, na Jelizavetu, kterou v Rusku zanechal, a jediným velkým rozptýlením se pro něj stává František Langer, se kterým se často navštěvovali a debatovali spolu i dlouho do noci. Ovšem ani příroda samotná život na lodi moc neusnadňovala. Ani po měsíci plavby si legionáři stále nezvykli na život na moři, a i menší vlnka mohla ihned vyvolat mořskou nemoc. A nemluvě o pořádné mořské bouři. Své muže Kutlvašr postupně rozdělil na takzvané včelky a ležáky. Zatímco první skupina se stále snažila něco dělat, aby se zabavila, například pomáhali při skládání uhlí a podobně, druhá pendlovala pouze mezi kuchyní, lůžkem a sem tam palubou. V
polovině ledna zastavuje Jonan Maru v Port Saidu a 27. ledna konečně ukončuje svoji plavbu v italském městě Terst. Zde jsou naši legionáři bouřlivě přivítáni italskou posádkou. Následně se ještě přesouvají do sousedícího království Srbů, Chorvatů a Slovinců, tedy dalším spojencům nového Československa, kde se v Lublani koná slavnostní přehlídka a legionáři jsou zde opět vítáni a oslavováni. Díky tomu se tak jejich příjezd do Československa o něco zpozdí a hranici svého státu tak překračují až v sobotu 31. ledna 1920. O dva dny později dorazí jednotka do Prahy. Uvítání prvního střeleckého pluku mistra Jana Husy je asi nejvelkolepější, jakého se legionářům z Rusy vůbec dostane. Šlo o první kompletní bojový útvar, který z Ruska dorazil. Na nádraží Kutlvašra a jeho chlapce čeká minister zahraničí Edvard Beneš, řada dalších představitelů vlády, parlamentu, ale třeba i Sokola. Nemohl také chybět plukovník francouzských legií Otakar Husák a čestná stráž francouzských legionářů z 22. střeleckého pluku Argonského. Kutlvašr podává hlášení Benešovi, ministru národní obrany Václavu Klofáčovi a pak také náčelníku hlavního štábu Československé branné moci, francouzskému generáli Maurici Pelému, který byl zároveň velitelem francouzské vojenské mise v Československu. Následující defilé prvního pluku Prahou je natočeno na kameru a jedná se o jedny z nejznámějších záběrů legionářů vůbec. Nejprve legionáři dojdou na Staroměstské náměstí, kde pronáší projev a pozdrav Edvard Beneš, který zastupoval prezidenta Masaryka. Ale projev pronáší i samotný Karel Kutlvašr. Děkuji za slavnostní uvítání, které jste uchystali našemu prvnímu pluku a tím celé sibiřské armádě. V cizině, která byla k nám tak bratrská, naučili jsme se znát, že prospěch národa je možný jen tehdy, když všichni jeho občané jsou nesobečtí, čestní a pracovití. To je poznatek, který jsme odnesli a přinášíme do svobodné vlasti. Všichni, kteří svou vlast milují, jimž je národ drahý, musí s námi spolupracovat, musí pomáhat, aby naše vlast se stala takovou, za jakou jsme bojovali, abychom neměli jen svobodu, o které se mluví a básní, ale odpovídala představám našich hrdinů, mrtvých i žijících. My budeme všichni čestně a pilně pracovat, abychom tohoto nového cíle dosáhli. Sibiřská armáda posílá vám pozdrav. My jsme jen malá část. Na Sibiři je ještě přes 50 000 vojáků, kteří touží také po domově a žádají, abyste jim návrat do vlasti brzy umožnili. Prosím, aby na to bylo pamatováno. Sibiřská armáda si plně zaslouží, aby nadšeným návratem mohla korunovat výsledky své pětileté práce a bojů. Československé republice zdar. Našemu milému a drahému tatíčkovi Masarykovi zdar. Všem těm, kteří chtějí pracovat ne pro osobní blaho, ale pro blaho celku a republiky, zdar. Po tomto proslovu následovalo hromové zdar tisíců Pražanů na Staroměstském náměstí a následoval bouřlivý potlesk. Úžasnou situaci na náměstí podtrhuje i fakt, že během války zde byl vztyčen nový pomník mistra Jana Husa. Což je samozřejmě velmi symbolické, kdy první střelecký pluk mistra Jana z Husy může být v Praze takto slavnostně uvítán právě pod sochou muže, po kterém tato jednotka získala svůj název. Není tedy moc divu, že v tuto chvíli velká řada legionářů nedokázala udržet emoce na uzdě a slzy tak zakápily nejednu tvář. První pluk poté defiloval až do černínských kasáren, kde byl ubytován. Následujícího dne přijme delegaci pluku v čele s Kutlvašrem prezident Tomáš Garrigue Masaryk a v rozhovoru s ním stráví více jak 2 hodiny. Uvítání následujících legionářů z Ruska už bohužel takovouto slávu a pompéznost nezažilo. Některé z nich už nevítal prakticky nikdo. Když například přijeli do Českých Budějovic legionáři z lodi Kimún, na které cestovala část informačně osvětového odboru a týlového intendantstva, nečekali ve zdejším nádraží téměř nikdo. Civilisté na legionáře koukali téměř opovržlivě. Když se pak jeden z legionářů, budoucí slavný herec Zdeněk Štěpánek, zeptal jednoho z místních velitelů, že by taky jednotka chtěla ráda do té Prahy na uvítání na Václavském náměstí, dostalo se mu krátké a chladné odpovědi. Praha se už navítala dost.
Toto bylo pro mnohé legionáře prvním tvrdým a zdaleka ne posledním vystřízlivěním po příjezdu do republiky. Zpět ale k našemu hrdinovi. Karel Kuttelwascher za sebou měl ve svých pouhých 25 letech velmi slušnou kariéru. Měl hodnost podplukovníka a stává se velitelem všech ruských legionářů ve vlasti. Dostává i byt pod Vyšehradem a 28. července 1920 se konečně vzali i se svojí milovanou Jelizavetou. Na svatbě se jim jako hosté sešla naprostá elita tehdejší republiky. Ať už to byl Otakar Husák, Jan Syrový, Stanislav Čeček, Karel Voženílek, Jan Masaryk, policejní prezident Prahy Richard Bienert a další. V říjnu 1920 byl první střelecký pluk legií z Ruska spojen s 91. plukem z Českých Budějovic a přesunut sem. Kuttelwascher svou jednotku následoval. V jihočeské metropoli stráví Karel jako velitel pluku společně se svojí ženou 3 roky, během kterých absolvoval i generálský kurz, je povýšen na plukovníka a následně přesunut do Chomutova jako velitel 2. pěší brigády. Kuttelwascher byl určitou výjimkou v tom, že zvládal na výbornou jak své vojenské povinnosti, tak i společenský život. Se svojí chotí byl často čestným hostem na recepcích a všech důležitých událostech, které se v jeho posádkovém městě udály, ať už to byly Budějce, Chomutov nebo později Salon republiky, jak se přezdívalo Hradci Králové. I přesto ale nezahálí a snaží se dále vzdělávat ve svém řemeslu. Během velení v Chomutově absolvuje generálský kurz ve Versailles a je následně povýšen na brigádního generála. V říjnu 1929 na něj sepsal zemský velitel v Praze, generál Josef Bílý, toto hodnocení. Vyhověl ve funkce velitele pěší brigády velmi dobře. Po dalším zdokonalení v praktické řadové službě jako velitel pěší brigády a po úspěšném absolvování kurzu pro vyšší velitele bude způsobilý velet pěší divizi. Po kurzu ve Versailles tak studuje Kuttelwascher kurz pro vyšší velitele v Praze, kde je velitel kurzu hodnotil takto. Přišel do kurzu s velmi dobrou přípravou a s velmi prohloubenými znalostmi jak ve všeobecné taktice, tak v taktice zbraní. Je to důstojník inteligentní, velmi vážný, velmi pracovitý, velmi pilný, zajímá se mnoho o všechny vojenské otázky a sleduje pozorně vojenskou literaturu v Československu i cizině. Studovat cizí zdroje mohl Karel díky znalosti ruštiny, němčiny, polštiny a francouzštiny. Jednalo se tak opravdu o vysoce kvalifikovaného a vzdělaného velitele. V létě roku 1931 se začíná připravovat na novou funkci. Měl se stát velitelem pěchotního učiliště v Milovicích. Velitelem je nakonec jmenován na Silvestra téhož roku. Brzy se ovšem ukazuje, že tato funkce pro Karla nebude to pravé ořechové. Organizační a další činnost sice skládal skvěle, nebyla mu ale evidentně do vínku dána schopnost jeho zkušenosti a znalosti předávat dále. Pozdější podnáčelník generálního štábu a vedoucí kurzu pro vyšší důstojníky, divizní generál Václav Kopal, tuto epizodu vyjádřil takto. Aplikace jeho vědomostí neprojevila se v žádoucí míře při řízení důležitého pěchotního učiliště. Výsledek jeho činnosti je dobrý, je svědomitý a přesný. Studuje pilně a všímá si všech vojenských problémů. Kuttelwascher se tak na 2 roky vrací k 2. pěší brigádě. V roce 1934 konečně povyšuje funkcí a je převelen do Hradce Králové na pozici velitele 4. pěší divize. V případě obrany proti Německu měl velet úseku mezi Náchodem a Žamberkem. Tento úsek byl předpokládán jako jeden z nejvíce důležitých při německém útoku. Postupně zde začínají vznikat pevnosti částečně po vzoru francouzské Maginetovy linie. Hlavním bodem obrany měla být slavná dělostřelecká tvrz Adam. V Hradci Králové se manželé Kuttelwascherovi opět velmi aktivně zapojují do společenského života ve městě. Díky tomu si i mezi civilním obyvatelstvem pár brzy získává velkou oblibu. Ovšem, objevují se i některé Karlovy nedostatky, co se týká vojenských schopností. V hodnocení z přelomu poloviny 30. let například uvádí toto. Soustředí se na detaily, ale nikoliv na problémy a činnost jednotky. Je poněkud mělký, nenáročný na podřízené. Omlouvá jejich chyby. Na druhou stranu je jimi stejně jako civilisti milován. S
Stejně tak se směle stará o vzdělávání mužstva a výchovu k tradici. Zároveň ale částečně postrádá logické uvažování a nechápe tak některé problémy nebo souvislosti. Později na Kutlvašra sepisuje své hodnocení i náčelník hlavního štábu armády Ludvík Krejčí, který je na něj již podstatně kritičtější. Kutlvašrovi sice připisuje dobrou vůli a snahu, ale v hodnocení dále najdeme toto. Leč jeho malé vzdělání mu zabraňuje zvládnout myšlenkově vyšší problémy. Jmenovitě v souře zbraní neprojevuje se velitelsky, nýbrž závisí zcela od návrhu štábů, které si předem vyžaduje. Není velitelskou osobností, jakou vyžaduje stupeň divizí. Prospěch v kurzu pro vyšší velitele neodpovídá jeho hodnotě, což se dá vysvětlit ohledy velitele kurzu na generálskou hodnost. Snaží se uplatňovat na veřejnosti a stát se populárním. Způsobilost pro vyšší velení nemohu přiznat. Bude potřebovat delší dobu, než se stane dobrým velitelem divize. Je ovšem otázkou, jak moc se hodnocení opíralo o fakta a jak moc o osobní nevraživost Krejčího vůči Kutlvašrovi. Cílem tak klidně mohlo být zarazit rychle startující kariéru neoblíbenému veliteli. Ostatně Kutlvašr by nebyl jediným člověkem, kterému se generál Krejčí pokusil poničit kariéru. Paradoxně až právě do jeho nástupu na místo náčelníka hlavního štábu Československé branné moci je Kutlvašr hodnocen až na výjimky zcela pozitivně a následně se jeho hodnocení postupně zhoršují a zhoršují. Kutlvašr se sám později k těmto hodnocením dostal a byl notně rozladěn. Sám provedl dvě mobilizace bez sebemenšího problému a i jeho následné vystoupení v odboji prokázaly jeho kvality. Na druhou stranu je ovšem pravdou, že i za úspěch pražského povstání nesli velkou roli kapitán Jaromír Nechanský a hlavně pak podplukovník František Burger Bartoš, bez kterého by nejspíše celé povstání skončilo neúspěchem, nebo by Pražany čekal daleko tvrdší a krvavější boj. Zároveň mohla být záporná hodnocení způsobena i skutečností, že úsek, kterému Kutlvašr velel, byl jeden z nejdůležitějších a nejohroženějších v případu německé invaze. A jeho důležitost se s postupujícími léty ještě zvyšuje. A Kutlvašr, který by na stejné pozici, ale na jiné části fronty, mohl být hodnocen velmi kladně, již na tuto pozici úplně nestačil. Bohužel opravdovou skutečnost se již asi nikdy nedozvíme zcela přesně. Přijetí Mnichova bylo pro Karla, jako prakticky pro všechny vojáky, těžkou ranou. Pohrával si s myšlenkou vzepřít se rozkazu a přesunout se do pevnosti Adam, kde by si zřídil štáb, a společně se svojí divizí držet opevnění až do hořkého konce. Nakonec bohužel i on musel rozkaz uposlechnout a opustit tak své pozice. Aby své jednotky povzbudil, přidal na konce svého rozkazu ke stažení i krátkou a jasnou zprávu. Vrátíme se. Jeho postoj k Mnichovu a politice appeasementu nejlépe vystihuje on sám ve svém projevu při pohřbu příslušníka finanční stráže, kterého zavraždil německý terorista. Zapomněli jsme na heslo Masaryka proti násilí železem. Po mnichovské zradě Kutlvašr stále setrvává jako velitel 4. divize. Když 15. března 1939 dochází ke vstupu německých vojsk do zmrzačené republiky, rozhoduje se vytvořit malý oddíl a nedaleko Hradce se okupantům postavit. Postup německých kolon byl však příliš rychlý a mobilizaci jednotek a jejich přesun tak nešlo včas provést. Žádá tedy nadřízené o povolení schovat část zbraní, ale to je mu také zakázáno. Podobný nápad s uschováním zbraní a munice mělo po republice spousty dalších velitelů. Ani jeden z nich k tomu ale nedostal možnost. I proto se po celou válku náš domácí odboj potýkal s akutním nedostatkem zbraní, protože prakticky úplně všechny byly předány do německých rukou. S nástupem protektorátu se Kutlvašr stává symbolem odporu pro Královéhradecko. Již v dubnu se odmítá účastnit oslav narození Adolfa Hitlera. Oznámí, že je nemocný, ale den před nimi i po nich se v uniformě generála ostentativně prochází městem. Jde jen o malé vzepření se proti systému, ale i to místní obyvatelstvo silně podpoří. Od této simulace se ale Kutlvašrův odpor postupně stupňuje, až skončí nakonec jako velitel pražského povstání. 29. července má projev ke svým mužům, kde vyzdvihuje vlastenectví a odpor k okupantům.
Když se jej poté generál Silvestr Bláha otáže, jestli je si jist tím, že ho nikdo neudá, odpoví Kutlvašr suše. Nejsem, ale bez rizika se nic neudělá. Nikdo z přítomných jej naštěstí neudal. První měsíce po okupaci republiky dochází postupně k likvidaci zbytků armády. 30. května Karel odchází na dovolenou a po jejím ukončení v červenci vystupuje z armády. Jeho posledním gestem vzdoru v uniformě se stal 24. červenec, poslední den, kdy bylo povoleno v protektorátu nosit československý vojenský stejnokroj. Kutlvašr s členy své posádky slavnostně pochoduje městem a pokládá věnce u památníku legionářů. Podobný akt na Staroměstském náměstí udělá například i Jan Syrový. Je paradoxem následujících let, že u obou je tento akt následně komunistickým soudem označován za souhlas s okupací a v případě Syrového dokonce jako důkaz kolaborace s nacistickým Německem. Během léta začíná Kutlvašr uvažovat o emigraci do Polska, kde by se přidal k našim jednotkám. Ovšem v té době byla již polská hranice pevně uzavřená německou armádou. Kutlvašr se tedy rozhoduje, že zůstane a zapojí se do domácího odboje. Jeho zástupce, Silvestr Bláha, ostatně situaci komentoval již v té době takto. Hlavní fronta bude tentokrát doma. A pak je jedno, kde se krev proleje. Zda to bude na hranicích či doma. Ale krev jistě poteče. Sám Kutlvašr později vzpomínal takto. Za dlouhých 6 let nacistické okupace byly doby, kdy národu zbývala jen důvěra, slepá důvěra ve vítězství pravdy. Víra, která nedbala, že Němci ovládají Evropu, že ničí stát po státě, že, jak chlubně tvrdili, německé armádě není nic nemožného. Byla to víra, která se neptala rozumu, která viděla před sebou jen heslo našeho státního znaku Pravda vítězí a věřila ve spravedlnost dějin. Nebylo vůbec třeba národ zpracovávat propagačně a šířit nenávist k nacismu. To obstarali dokonale hlasatelé totální války svými činy, svým vražděním a loupením, jež nemá v dějinách obdoby. Perzekuce po bitvě na Bílé hoře nebyla ničím ve srovnání s ničemnostmi spáchanými týmž národem v letech 1939 až 1945. Vykrádání národa bylo přímo vědecky organizováno a prováděno v měřítku dosud neznámém. Jednoho však Němci přece dosáhli. Zaseli mezi Čechy nedůvěru a obavy z udavačů. Lidé jen šeptali, hlasitě se mluvilo jen v důvěrných kroužcích, a to ještě velmi opatrně. Vždyť vrazi byli přímo mezi námi. Když Karel po válce tato slova psal, určitě nečekal, že obdobná totalita bude za chvíli zpátky a vydrží dlouhé desítky let. V listopadu 39 získává po několika měsících volna Karel nové místo. Chtěl být totiž stále nápomocný ve službě republice. Předseda protektorátní vlády Alois Eliáš a děkan právnické fakulty Univerzity Karlovy profesor Arnošt Vénik mu zajišťují pozici ústředního rady vyšší správní služby v Masarykových domovech v Krči. Do práce tak nastupuje 1. listopadu. Rovněž se začíná aktivně zapojovat i do akcí největší odbojové organizace Obrana národa, se kterou aktivně spolupracoval právě i předseda vlády Alois Eliáš a snažil se proto co nejvíce důležitých postů obsadit jemu loajálními a protiněmecky smýšlejícími lidmi. Eliáš Kutlvašrovi dává zároveň za úkol v případě ústupu Německa před spojeneckými vojsky provést po přiblížení fronty povstání a bránit před nimi Prahu. Tento rozkaz nakonec Kutlvašr vyplní. Bohužel až 3 roky po Eliášově smrti. Již v roce 39 tak Kutlvašr začíná připravovat plány na povstání. Připravuje zabrání zbrojovek, vytipovává důležité body pro obranu města a připravuje se na využití policie a vládního vojska. Když dojde 17. listopadu 39 k uzavření všech českých vysokých škol, všechno eviduje. Podrobně zaznamenává jednotlivé případy zásahu německé moci proti studentům, vyučujícím i dalším civilistům. Zpracovanou zprávu následně přeposílá do Francie pro vedení našeho zahraničního odboje. První velké problémy okolo něj se objevují v červnu následujícího roku. 10. je zatčen primátor Prahy Otakar Klapka a velká část jeho podřízených. Padá tak pročeská vláda hlavního města a na jejich místo jsou dosazeni povětšinou Němci nebo jejich napomáhači. Otakar Klapka sám je za svou účast v odboji po příjezdu Heidricha na podzim 41 do protektorátu popraven. Chvíli po Klapkově zatčení dojde i na profesora Weniga.
Kutlvašr tak ztrácí v podstatě všechny důležité spojence. Alois Eliáš je postupně nucen s odbojem méně a méně komunikovat, pokud si tím nechce sám okamžitě podepsat rozsudek smrti. Ovšem gestapo v té době již dávno jeho napojení na odboj ví. V této situaci tak Kutlvašr v podstatě každým dnem očekává svoje zatčení. Naštěstí se tak ale nestane. Dokonce se mu vyhne i velká vlna zatýkání a propouštění legionářů z důležitých úřednických postů, které organizoval v roce 41 Karl Hermann Frank. Ten sám později dozorci na toto téma řekl, že se i takovéto nedopatření občas bohužel stanou. Kutlvašr se snaží svému štěstí jít trošku naproti. Po zatčení primátora Klapky odchází na dovolenou a z ní se již do práce nevrátí. V březnu 1941 je propuštěn ze své pracovní pozice. Díky tomu zmizel z očí a naproti tomu se ale ještě více zapojuje do odbojového hnutí. Je v čilém kontaktu s Eliášem a velitelem obrany národa generálem Václavem Šárou, který byl za první světové války velitelem nejznámějšího obrněného vlaku našich legií Orlíku 2. Navazuje kontakt i s bývalým velitelem letectva generálem Jaroslavem Pfeifferem, který velmi aktivně pomáhal při útěku našich vojáků do zahraničního odboje. Díky němu následně může Kutlvašr komunikovat s bývalými představiteli ministerstva obrany. Bylo ale třeba se do odboje zapojit i jinak. Rodiny vojáků, kteří utekli do exilu, byly následně německou mocí různě perzekuovány. A právě Kutlvašr a řada dalších výše postavených důstojníků vynaloží značné finance na podporu nejen těchto rodin, ale následně i o rodiny popravených a vězněných odbojářů. Nejenže na tyto účely Kutlvašr obětuje velkou část svých úspor, ale celkově se mu podaří sehnat od dalších přispěvatelů okolo 200 000 korun. Následně navazuje kontakt i s hrabětem Kolovratem Krakovským, přes kterého zase získává spojení s odbojovou skupinou Parsifal. Brzy na to doráží do Čech nový zastupující říšský protektor Reinhard Heydrich a začíná první Heydrichiáda. Jsou popraveni generálové Josef Bílý, Hugo Vojta a brzy na to je zatčen předseda vlády Alois Eliáš a popraven je i velitel obrany národa Václav Šára. Kutlvašr tak přichází o velkou část přátel a kolegů z odboje. Obrana národa dostává v průběhu roku 41 další tvrdé rány. Na jaře následujícího roku je pak zabit štábní kapitán Václav Morávek, v té době nejaktivnější člen organizace, a ta se tak v podstatě rozpadá. Poslední hřebíčky do rakve byly zaraženy po atentátu na Heydricha, kdy byla obrana národa definitivně rozbitá a zbylo z ní jen pár často úplně osaměle působících jedinců, kteří navíc nebyli v kontaktu se zahraničním odbojem. Kutlvašr s obavami očekává, kdy si gestapo dojde i pro něj. Ale opět při něm stojí štěstí. O jeho osobě zjevně všichni kolegové mlčí. V roce 42 se zapojuje do odbojové organizace Lípa, aby alespoň částečně obnovil své kontakty a odbojovou činnost. Velmi významným se stává rok 1943, kdy generál Zdeněk Novák znovu obnovuje obranu národa a Kutlvašr neváhá a ihned se zapojuje do její činnosti. Znovu obnovená organizace však funguje jenom rok, když je v létě 1944 rozbitá gestapem a většina jejího velení je včetně generála Nováka zatčena. Novák ale naštěstí není popraven a 5. května 1945 je osvobozen povstalci ze své cely na Pankráci a ihned se zapojuje do povstání. O tom si ale ještě něco povíme později. Vlna zatýkání v létě 1944 se ale netýká jen obrany národa, ale i již zmiňované organizace Lípa. Gestapo se opět jako náhodou Kutlvašrovi vyhne. Velmi významným se stává přelom srpna a září 1944, kdy se Kutlvašr spojuje s italským legionářem a podplukovníkem československé armády Františkem Burgerem, který používal krycí jméno Bartoš. Ten již od léta začíná budovat novou organizaci a připravuje její členy na blížící se povstání. Kutlvašr byl důležitou posilou, nejen z pohledu jeho zkušeností a schopností, ale hlavně díky zvučnému jménu, které dalo celé organizaci daleko vyšší vážnost. Postupně tak vzniká budoucí velitelství Bartoš. Jsou rozvíjeny společné plány na povstání a boj proti Němcům. S povstáním bylo počítáno na podzim 1944. Fronta v té době ale byla ještě daleko od protektorátu a tak bylo nakonec přesunuto na jaro následujícího roku. Burger o tomto období později napsal ve svém hlášení toto.
V letech 1940 až 1942 byly různé naše organizace odboje gestapem postupně odhaleny a zničeny či rozprášeny. Z této skutečnosti bylo třeba vyvodit závěry, že dlouhé trvání války, nediskrétnost našich lidí, bohaté vybavení německých zpravodajských orgánů a velký pohyb obyvatelstva v důsledku pracovního nasazení nedovolí organizovat natrvalo branou složku dosti mohutnou, která by mohla v dané době mít vojenský vliv na ukončení války a naše osvobození. Bude-li takováto organizace opřena jen o dobrovolníky z řad vojenských osob a z občanstva seskupené náhodně, například podle bydliště nebo působiště, a organizované dlouho předem ve větší celky. Nucovala se myšlenka použít v boji v prvé řadě složek organizovaných samotnými Němci z českých lidí, respektive ponechaných dosud v činnosti, jako je četnictvo, policie, vládní vojsko a tak dále. Další cenou zkušeností z let nejtuší perzekuce byla skutečnost, že daleko vhodnější pro organizaci odboje jsou města než venkov. Ve městech bylo bezpečnější provádět organizační činnosti a snáze získat z většího počtu obyvatelstva dostatek sil k přípravě a zejména k vedení boje. Na venkově bylo obtížné udržet přípravy v tajnosti. Lidé se příliš znali. Každá návštěva obce byla nápadná. Lidé si viděli navzájem do soukromí. Svědčí o tom zejména skutečnost, že například z vyšších důstojníků usazených na venkově málo který unikl výslechům, stíhání a posléze zatčení, například jako rukojmí pro poslouchání zahraničního rozhlasu, pro vlastenecké hovory a podobně. Nejdůležitější ovšem bylo, že boj o velké město byl pro Němce vážným problémem, zatímco akce na venkově mohli nacisté snadno zdolat poměrně malými prostředky. To vše platilo ve zvýšené míře o Praze. Ta byla nejvhodnějším polem působnosti ve všech směrech. Byla nejdůležitějším dopravním a průmyslovým střediskem v Čechách a její ztráta mohla vážně ohrozit německé vedení boje, případně je zcela ochromit, bude-li okamžik vhodně zvolen. Mimo to bylo možno očekávat, že podle Prahy se bude řídit též celý český a moravský venkov, jak tomu bylo vždy v našich dějinách. Od vylodění v Normandii se začíná fronta k protektorátu rychle přibližovat ze všech stran. Všichni vědí, že rok 1945 bude posledním této kruté války. Od února již začíná Praha představovat sud se střelným prachem. Lidé se připravovali na ozbrojené povstání, ať už organizovaně nebo jednotlivě. Němci naopak posilují stráže. Naše exilová vláda volá po povstání, zatímco protektorátní se snaží situaci klidnit. Mezi odbojáři se také objevuje menší rozpor, kdy jedna skupinka začne tvrdit, že válka skončí prohrou Německa tak jako tak a není tedy třeba její závěr utopit v české krvi. S tím ale naprostá většina jejich spolukonspirátorů nesouhlasila, včetně právě Karla Kuttelwaschera, který na to vzpomínal následně. To jsme ale právě tak nechtěli, dostat se lacino či vůbec zadarmo k hotovému. Chtěli jsme a toužili jsme ukázat světu, že tu jsme, že se nebojíme vstoupit do akce, jakmile nastane doba a přijde náš čas. Tyto hlasy nabádající ke klidu zbraní se tedy podařilo umlčet. 22. dubna jede Kuttelwascher do Hradce Králové, kde má schůzku s ředitelem zdejší měšťanky a kapitánem v záloze Žabohrdským. Probírají spolupráci mezi městy v případě, že se Hradec ocitne za frontovou linií. Probrali otázku spojení a Kuttelwascher mu předal i šifrovací klíč. Ve večerních hodinách téhož dne se objevuje zpráva, že protektorátní vláda vyzvala K.H. Franka s tím, že Německo již nedokáže protektorát ochránit a tak přebírají vládu do vlastních rukou. Měl vzniknout výbor o 33 členech a jedno z míst bylo nabídnuto i Karlu Kuttelwascherovi. Tuto zprávu se tehdy však nepodařilo nikde spolehlivě ověřit. 26. dubna se tak schází Kuttelwascher, Burger, hrabě Kolovrat, Bohumil Rytíř a další představitelé odboje. Řeší se právě tato zpráva a její možné následky.
Všichni se dohodnou, že další kroky budou vyvíjet až poté, co bude zpráva potvrzena nebo vyvrácena. Další schůze se konala již o 2 dny později a přidávají se k ní i další zástupci odboje. Je dohodnuto společné objevování a spojování dalších odbojových skupin pod jednotné velení. Až do 1. května se tyto schůze konají každý večer pravidelně. Již na konci dubna dojde i k prvním neschodám mezi demokratickým a komunistickým domácím odbojem. Rudé právo totiž prohlašovalo, že k povstání či jakékoliv jiné ozbrojené akci velkého rozsahu smí dojít pouze se souhlasem Sovětského svazu, s čímž nekomunisté samozřejmě nesouhlasí. Kutlvašrova skupina tak čím dál podrobněji připravuje plány povstání. Na poslední dubnový den a na 1. květnový připraví vypuknutí povstání, pokud nad Prahou vyskočí spojeneční parašutisté nebo bude přímo vydán rozkaz rádia. K tomu ale nakonec nedojde. Ve dnech před povstáním se Kutlvašrova skupina rovněž skontaktuje s majorem útočné vozby ve výslužbě Antonínem Dvořákem, kterému je svěřeno velení povstaneckých obrněných jednotek. Dvořák sám se pak spojil s šéfem tankového oddělení v Českomoravské strojírně, která na pomoc přislíbí 10 tanků. Nejspíše mělo jít o lehké stíhače tanků Hetzer, které byly postaveny na podvozcích československých lehkých tanků vzor 38. Dvořák měl již připravené dokonce i vycvičené osádky pro tyto stroje. V poslední dubnový den dojde rovněž k navázání kontaktu se skupinou Alex, generála Františka Slunečka. Mezi jeho důstojníky byl například i Teodor Pokorný, jeden ze členů československé vojenské mise v Bolívii, o které jsem také dříve točil video, a odkaz na ní opět najdete v komentářích a v pravém horním rohu videa. Tehdy se mi bohužel pro jeho osobu nepodařilo dohledat žádné větší informace a dokonce ani jeho fotografii. Až chvíli po zveřejnění videa se mi ozval jeden člen skupiny Historie válek na Facebooku, který se zajímá o státní vyznamenání. A ten Pokorného znal z této fotografie. Byl identifikován díky řádu andorského kondora, který má na krku. Toto vyznamenání mělo v republice pouze 5 lidí a ani jeden ze 4, jejichž podobu známe, na této fotografii není. Tohle byla jenom taková menší doplňková informace k hodně starému videu. 30. dubna se také Kutlvašr setkává s podplukovníkem Mrázkem, který informuje jak o vybavenosti Slunečkova velitelství Alex, tak i o tom, že se ke Kutlvašrovi během povstání přidá i půl prapor vládního vojska, který sídlil ve Štefánikových kasárnách. V posledních dnech před povstáním se velitelství Bartoš snaží ze všech sil zorganizovat síly, které mělo k dispozici, navazovat kontakty a přidružovat k sobě k další jednotky. Bohužel se to neúplně dařilo. Vznikla sice jednotlivá velitelství pro konkrétní části Prahy, ale řada armádních důstojníků okolo své osoby tvořila menší skupinky, složené například z obyvatel jednoho domu nebo blízkých přátel či rodiny. O těchto skupinkách velitelství Bartoš pořádně nemělo informace, ale dařilo se je vcelku rychle nacházet a začleňovat pod jednotné velení. Burger Bartoš po válce ve svém hlášení uvedl, že velení povstání mělo k dispozici 3700 příslušníků policie a 200 četníků. Tyto dvě skupiny představovaly vedle vládního vojska nejlépe vycvičené a vybavené jednotky, které se mohly do povstání zapojit. Jediný problém v těchto jednotkách představovalo několik zrádců a Němců, ale ty se podařilo buďto odstavit ještě před povstáním nebo na jeho úplném začátku. Důležitou složku měla tvořit i protiletecká ochranná policie, která měla sílu okolo 700 mužů. Bohužel nebyla nějak vybavená zbraněmi, ale naproti tomu mohla poskytnout důležité týlové zabezpečení. Od polních ošetřoven začínaje, přes vozidla a polní kuchyně, konče různým spotřebním materiálem. Velkou výhodu zde představovalo i velké množství aktivních a záložních důstojníků, kteří následně přebírali velení menších jednotek. U vládního vojska byl hlavní problém v tom, že jeho naprostá většina byla již v roce 1944 odeslána do Itálie, kde měli jeho příslušníci bojovat proti zdejším partizánům. K povstání se tak připojilo jen okolo 150 mužů ze Štefánikových kasáren. Důležitou a dobře vyzbrojenou i vycvičenou složkou povstalců byla finanční stráž, ale většina jejich příslušníků byla již starší 50 let. Dalších asi 200 mužů měl poskytnout svaz střeleckých gard. 700 párů pomocných rukou měli tvořit i pražští hasiči. Ti se sice v následujících dnech neměli příliš zapojit přímo do boje,
ale starali se o to, aby celá Praha nelehla popelem. Poslední složkou měli být zaměstnanci pražských pouličních drah. Právě tramvaje představovaly v úvodu povstání nejdůležitější prvek přepravy povstalců a byly také nejrychlejším a nejspolehlivějším způsobem dopravy. Toto byl tedy výčet složek, o kterých velitelství Bartoš vědělo, že se do bojů zapojí pod jejím velením. Další tisíce Pražanů se pak do povstání zapojili postupně. Hlavním problémem prakticky celého období od příprav povstání po jeho konec představovaly zbraně. Uniformy se podařilo zajistit ze skladů, kde byla uložena výstroj pro Afrika Korps. Jelikož byl ale tento sbor v severní Africe poražen, nebylo jejich uniformy kam dodávat. A tak zůstaly uskladněny a ujali se jich naši povstalci. Během povstání i po něm se stávají i součástí uniform začínající státní bezpečnosti. Zbraně ale prostě nebyly. Výzbroj armády byla v březnu 39 vydána Němcům a prakticky nic se nepodařilo uschovat. Pokud by došlo k válce, jako například v Polsku, zbraní by mezi lidmi byla spousta. Takto se ale povstalci zpočátku opírali hlavně o ozbrojené složky státu a postupně zbraně museli získávat ze skladů nebo od zabitých či zajatých Němců. Prapory lidí jsme měli stejnokrojované a z valné většiny vojensky vycvičené, ale neměli jsme jim co dát do rukou. Stáli jsme skutečně s holýma rukama. Bylo třeba volit zahájení boje tak, aby došlo k překvapení Němců a aby byly zbraně vzaty jim. Proto byly podřízeným jednotkám určeny první úkoly zmocnit se německých zbraní v bytech, skladech a v kasárnách a zajistit nejdůležitější čtvrtě a významné objekty ve Velké Praze. Bylo samozřejmě počítáno se schozením zbraní, péčí československé vlády a k tomu usilovně prováděny přípravy. Volba míst pro schození, uskladnění a rozdělení. Po přímých rozhlasových výzvách z Košic k povstání v dubnu 1945 bylo očekáváno schození zbraní každého dne. Zmiňované zbraně, které povstalci tolik potřebovali, ale nikdy nebyly schozeny. A povstání se tak muselo vystačit s tím, co si sehnali jeho účastníci sami. Zbraně nezajistila ani košická vláda, ani západní spojenci, ani Sovětský svaz. Poté, co byly zajištěny jednotky, bylo třeba také najít umístění pro samotné velitelství Bartoš. Za to byl nakonec vybrán kryt protiletecké obrany na Bartolomějské ulici číslo popisné 5. Toto stanoviště mělo nejvýhodnější spojovací síť, protože mělo přímé spojení dálnopisem a telefonem na 6 policejních úseků a 46 revírů, jež byly určeny za sídlo vojenských velitelství ve všech částech Velké Prahy, takže případná ztráta některé centrály neohrozila vedení boje. Mimo to bylo zde přímé spojení vnitřním policejním rozhlasem k velitelům všech úseků i možnost přímého vydávání zpráv českým rozhlasem a spojení s místním pouličním rozhlasem. 2. května proběhla Prahou a celým protektorátem zpráva o smrti Adolfa Hitlera a pádu Berlína i Říšského sněmu. Válka v Evropě se již opravdu začínala měřit na pouhé dny. V protektorátu ale stále operovaly velké svazy německých jednotek. Jejich velitel, polní maršál Ferdinand Scherner, vydává rozkaz bít se až do úplného konce. Dalšího dne velkoadmirál Karl Dönitz, který se stal na rozkaz Hitlera jeho nástupcem, prohlásil Prahu za lazaretní město. Nacházelo se zde sice okolo 30 polních nemocnic, ale jako takové nemělo jeho označení praktický význam, protože ji neznalo mezinárodní právo. V posledních dnech před povstáním se také české silnice začínají plnit uprchlíky německé národnosti, kteří utíkají před Rudou armádou. Asi nemusím dodávat, že mezi Čechy nenalezli mnoho politování a pomoci. V pátek 4. května dochází k prvním ojedinělým konfliktům, většinou mezi jednotlivci. Jedná se o předzvěst toho, co má teprve dalšího dne vypuknout. Dokonce na předměstí Prahy jsou vyvěšeny i první československé vlajky. Dochází také k odstraňování a přepisování německých nápisů. Karel Kuttelwascher měl toho večera schůzi s generálním ředitelem brněnské zbrojovky Karlem Stahlerem, kterého řada lidí považovala za kolaboranta. Realita ale byla trošku jiná. Kuttelwascher po něm pochopitelně požaduje poskytnutí zbraní pro povstalce. Stahler je informuje, že sklady jsou prakticky prázdné, ale že již před Kuttelwascherem jej navštívil velitel paravýsadku Platinum Pewter kapitán Jaromír Nechanský se stejným požadavkem. Ředitel tak přislíbil dodat na pomoc povstání 1,5 tisíce pušek a munici.
Přichází den 5. května. Nikdo netušil, co tento den přinese a jak bude významný pro naše hlavní město. Tento den se stane počátkem největší bitvy, kterou měl náš národ za druhé světové války vybojovat. A dny následující měly být pomyslným vrcholem pro Kudlvašra jakožto válečného hrdiny a symbolu domácího odboje. Měly se ale zároveň zúročit všechny přípravy, které měl odboj připravovat již od března 1939. Bohužel valná většina velitelů, kteří tehdy s přípravami začínali, nebyla již mezi živými. Rovněž ale následující dny měly spečetit i osud řady představitelů domácího odboje, právě včetně Kutlvašrova. Ráno se Kutlvašr setkává se svou pravou rukou Burgrem Bartošem a poté se přesouvá na štáb generála Slunečka, kam byl pozván. Na velitelství Alexie mu oznámeno, že Slunečko byl legalizován košickou vládou a Národní radou a stává se tak velitelem povstání. Později se ale ukáže, že si Slunečko pouze špatně vyložil příchozí informace. Velitelství Alex má tak velení nad všemi jednotkami v protektorátu, zatímco Bartoš velí jednotkám přímo v Praze. Dochází zde také k velice zvláštní situaci. Na velitelství Alex jsem byl přítomen jednání s deputací dvou či tří státních policistů, vedenou poručíkem Kuřátkem. Tento se vydával za zástupce ilegální organizace, Nejvyšší rada vojáků a pracujícího lidu. Vystupoval zcela sebevědomně a hlavně žádal informace. Řekněte mi, co vy máte, jak jste vyzbrojeni a tak dále. Sám nedělal nějak dobrý a příznivý dojem. Byl velké postavy a na jednom oku měl zákal. Oblečen byl v pláštěnku a stejnokroj státní policie. Zprávy, které dostal v nejskromnější míře, použil i hned k službě pro své chlebodárce. Gestapo. Sám poručík Kuřátko byl po válce jakožto konfident gestapa odsouzen k trestu smrti a popraven. Následně se Kutlvašr přemisťuje do budovy Legiobanky, kde sídlí ilegální koordinační výbor legionářský, vedený doktorem Václavem Girsou, bývalým velvyslancem v Bělehradu. Mimochodem právě i legionáři se hrají v osudových dnech důležitou roli. Díky svým zkušenostem se často stávají veliteli jednotlivých barikád. Mnozí z nich taky v pokročilém věku neváhali bojovat a nasazovat znovu život za republiku, kterou společnými silami před již téměř 30 lety pomáhali vybojovat. Bohužel řada z nich u tohoto úkolu i zemře. Jako například Josef Vacek, který byl za první války příslušníkem v uvozovkách první speciální jednotky na světě, a sice arditů československých legií v Itálii. Vacek umírá již první den povstání v pražských Vokovicích. V dopoledních hodinách povstalci zadržují Richarda Bienerta, předsedu protektorátní vlády. Ten se ráno setkal s K.H. Frankem a nabádal jej, aby předal vládu do jeho rukou. Jednání se ale přerušilo prvními výstřely povstání. Frank jej tak vyslal do rozhlasu, kde měl promluvit a pokusit se uklidnit situaci a zároveň vyhlásit zánik protektorátu. Byl však cestou zadržen členy revolučních gard. Situace v Praze, která připomínala včelí úl, vyvolala v Kutlvašrovi jakousi prozřetelnost a tak přímo z budovy Legiobanky telefonuje Burgrovi a vydává rozkaz k vyhlášení pohotovosti velitelství Bartoš. I hned na to okolo 11:30 odjíždí z Legiobanky domů, jelikož měl mít v celou hodinu schůzky s generálem Beránkem z Dobříše a plukovníkem Kozlovem, velitelem paravýsadku ze Sovětského svazu. Ani jeden z nich na místo schůzky ale nakonec nedorazí, jelikož cesty k Praze byly v té době již obsazeny Němci. K této chvíli se ale váže i další Kutlvašrova vzpomínka. V tu dobu ale manželka stála s připravenou malou československou vlaječkou a chtěla ji vyvěsit z okna. Zrazoval se mi od toho z důvodu očekávané návštěvy. Nebylo radno v této chvíli upoutávat na sebe, na náš dům a být pozornost. Asi půl hodiny trvala tato tahanice. Najednou se manželka rozhodla, skočila k oknu a vlajku vyvěsila. Byla to vlajka historická, kterou jsem zachránil u velitelství Královohradecké divize v červenci 1939 a skoro po 6 let ji pečlivě uschovával. Snad to byla první československá vlajka v naší ulici. Ale lidé zřejmě bedlivě pozorovali, co se děje venku, a čekali, až někdo začne. V zápětí se totiž otvírala okna a začaly se vyvěšovat vlajky a prapory i na ostatních domech v ulici. Pozorně jsem sledoval z okna ruch na ulici, zda se někde přece jenom neobjeví očekávaní hosté. Minuty utíkaly, ale nikde nikdo. Rádio tlumeně hrálo.
avšak najednou se ozvalo naléhavé volání, ono známé a pověstné: voláme českou policii, české četnictvo a vládní vojsko na pomoc českému rozhlasu. Zápalnou šňůru povstání zapálilo již ranní hlášení rozhlasu, který oznámil denní čas na půl německy a na půl česky. Standardně se používala pouze němčina. V 6 hodin se tedy ozvalo ono známé: je právě 6 hodin. Hlášení, které zaslechl Kutlvašr, už bylo vlastně jen benzínem do hořícího stohu. Pražské povstání a boje o rozhlas začaly. Větší vzepětí národní hrdosti vyvolala už jenom mobilizační vyhláška z 23. září 1938. Český národ čekal na válku téměř 7 dlouhých let. V roce 1938 mu byla násilně ohnuta páteř a celou válku se jí postupně snažil narovnat, aby měl sílu se svým utlačovatelům a vrahům postavit. Konečně k této hodině došlo. Okolo 12:30 se Burger Bartošovi povede jeden z nejdůležitějších tahů, který silně ovlivní celý průběh povstání. Nechává totiž přerušit kabel číslo 092, který představoval komunikační spojnici pro Němce. Provedl jeho podřízený tajemník pošty v Jindřišské ulici pan Kubíček, který s tímto nápadem i přišel. Díky tomu nedokázalo německé velení navázat telefonní spojení mezi dalšími jednotkami a částmi Prahy nebo protektorátu. Tento čin zabránil rychlé mobilizaci německých vojsk a jejich povolání do Prahy. Díky tomu byl dostatek času na rozvinutí povstání a zároveň na opevnění pozic, které následně snáze dokázaly vzdorovat postupujícím německým jednotkám. Po 1 hodině odpoledne dostává Kutlvašr dopis od velitelství Alex, aby se na něj dostavil. Objevuje se ale nový problém, jak se tam vlastně dostat. Situaci nakonec řeší Karlův soused, bývalý financ Jaroslav Balout, který začíná dávat do provozu dámské jízdní kolo ze sklepa. Generál následně vytáhne svou mnoho let nenošenou generálskou uniformu a nechává ji očistit a připravit. Než je vše hotovo, vydává ještě svému pobočníku, poručíku letectva Ervinu Novotnému, aby zařídil telefonní spojení a vytvořil provizorní kancelář. Následně se vydává na cestu skrze bojující Prahu. Naštěstí pro něj nemusel cestu na kole absolvovat celou. Asi v polovině jej nabralo auto, které pro něj bylo vysláno z velitelství Alex, a dovezlo jej na místo určení. Slunečko Kutlvašrovi oznámil, aby uvedl v hotovost jeho velitelství a provedl mobilizaci jednotek. Tento rozkaz také Kutlvašr v zápětí vydává. Ovšem zklame technika a tak je nutno jednotky postupně vyrozumět pomocí spojek. To nakonec proběhne relativně rychle. Síla velitelství Bartoš se tak brzy zapojuje do bojů v Praze. Bohužel plně se začínají objevovat i problémy organizace odboje. A také se jako houby po dešti začínají objevovat i různí jedinci, kteří tvrdí, že mají plnou podporu nějakého orgánu či rady a mají se tak stát veliteli povstání. Nebo jim velitelství Bartoš nebo Alex má poskytnout informace, či být jim zcela k dispozici. Když se po 2 hodině odpoledne vrátil kultivátor na své velitelství, je jen chvíli na to telefonem poprvé kontaktován Českou národní radou, kde je mu jejím generálním tajemníkem Josefem Kubátem oznámeno, že se velení Prahy ujímá kapitán Nechanský a Kutlvašr se stává jeho zástupcem. Kubát se měl chovat velmi neurvale. Nejspíše v té době Národní rada považovala velení Bartoš za svého oponenta, který se snaží přebrat velení i politické zastoupení pod sebe. Ani jedno z toho ale neměl Kutlvašr v úmyslu. Pod Českou národní radu spadalo jinak politické vedení celého území protektorátu. Jaromír Nechanský byl zase košickou vládou jmenován do role zástupce ministra národní obrany, což znamenalo, že pod jeho velení spadaly všechny odbojové organizace na celém území protektorátu. Se svým radistou Jaroslavem Klemešem se na konci dubna přesouvá Nechanský do Prahy, díky čemuž zajistil svojí vysílačkou spojení s exilovou vládou. Jen během samotného povstání odesílá budoucí generál a poslední žijící parašutista z Británie Klemeš několik desítek důležitých depeší. Nechanský, který byl sice podstatně nižším důstojníkem než Kutlvašr nebo Slunečko, zase přináší povstalcům nejnovější poznatky ohledně systému stavění barikád, který byl použit třeba i při Varšavském povstání. Jeho osud po válce je ale velmi temný. I přesto, že byl silně levicově smýšlející, je zatčen a ve zinscenovaném procesu odsouzen k trestu smrti a popraven.
Klemeše, jako prakticky všechny ostatní členy výsadků z Británie, kteří přežili válku, čekal dlouholetý žalář. Ale to už je bohužel jiný příběh. Je třeba ale i zmínit, jak o Kutlvašrovi Nechanský jen pár dní po konci války referoval nadřízeným. V průběhu povstání působil na mne generál Kutlvašr jako nerozhodný velitel, který se těžko rozhodoval a který snášel politickou nadřízenost České národní rady dosti nepříznivě. V odstupu, který ke mně vždy generál Kutlvašr jasně choval, bylo citelné, že má obavu, že chci ubírat i slávu z pražského povstání. Vyjadřuje se tedy v podobném duchu jako generál Krejčí řadu let před ním. Přibližně ve 4 hodiny došla na velitelství Bartoš zpráva, že Kutlvašra schání generál Slunečko na velitelství Alex. Aby nebylo omezeno fungování velitelství, vydává se kultivátor na cestu sám a navíc pěšky. Železná ulice byla pod německou palbou a nedalo se jí použít, proto jsem šel kolem Stavovského divadla a Karolína uzonkou uličkou a vyšel v Celetné ulici. Na rohu Celetné a Staroměstského náměstí stál jeden jediný muž. To byla jediná živá bytost v okolí. Proč ta prázdnota? Vysvětlení mi podával německý tank v palebném postavení uprostřed Pařížské ulice vedle kostela svatého Mikuláše. Tank občas vystřelil z děla a přímo do Železné ulice. Dostřeloval téměř k Stavovskému divadlu. Na chodníku před domem hodináře Heinze ležely 2 řady mrtvol na sobě. Asi 10 lidí. Přeběhnout ulici obsazenou tankem se téměř rovnalo sebevraždě. Místní se mu pokusili prorazit cestu ve sklepech do sousedního domu. Stěny ale byly na obyčejný krumpáč příliš silné. Chtě nechtě, musel Kutlvašr přeběhnout ulici. Prosmíkl se okolo tanku a ladně doběhl až do domu, kde sídlilo velitelství, které bylo paradoxně jen kousíček od nepřátelského tanku. Zde se Kutlvašr dozvěděl, že pro něj nikdo neposílal a že šlo pouze o omyl. A tak se zase vydává stejnou cestou okolo tanku až na Bartolomějskou ulici číslo 5, kde bylo jeho velitelství. Zde jej také brzy zastihl jeho očištěný a připravený generálský stejnokroj a další části výstroje. Jen chvíli na to navíc dorazila zpráva od České národní rady, že velitelství Bartoš od této chvíle již nepodléhá velitelství Alex a nemusí od něj tak přijímat rozkazy. Celkově byla komunikace a vztahy mezi velitelstvím Alex a Národní radou problémové. Největším paradoxem byl ale fakt, že obě tyto organizace měly sídlo na Staroměstském náměstí a nevěděli o sobě navzájem. To asi celkově nejlépe popisuje nepřehlednost celé situace během povstání. Počátek povstání zaznamenal značný úspěch. Je obsazeno několik čtvrtí na západním břehu Vltavy a je obsazeno i několik důležitých budov, ať už to bylo Žižkovské, Denisovo a Vršovické nádraží, telefonní ústředna na Žižkově, vozovna městské hromadné dopravy. Důležitým bodem se stávají i Štefánikovy kasárna, kde sídlil prapor vládního vojska, které se stávají vojenským zásobovacím uzlem, kam bylo dodáváno téměř všechno vojenské vybavení a dále se rozdělovalo po celé Praze. Osvobozena byla i pankrácká věznice. Strážní se přidávají k povstání a propouštějí na 3 500 politických vězňů. Naopak prakticky nedobytelnými místy odporu se stává úřadovna gestapa v Pečkově paláci a právnická fakulta Karlovy univerzity, kde sídlila komandatura SS. I východní břeh Vltavy byl pevně v rukou okupantů prakticky celé povstání. Zde bylo důležitým bodem hlavně ruzyňské letiště, odkud celou dobu startovala letadla a útočila na povstalce. Odpoledne 6. května dokonce jeden Messerschmitt ME-262 zasáhl Pumou povstalci již zcela obsazenou budovu rozhlasu, kde napáchala těžké škody a zabila několik lidí. Letná a Petřín byly další důležité body v německých rukou. Nacházelo se zde totiž dělostřelectvo, které páchalo v řadách povstalců i na budovách Prahy samotné velmi závažné škody. 3 hodiny po vyhlášení poplachu velitelství Bartoš dodávají Českomoravské strojírny i slíbené tanky. Není jich ovšem 10, ale pouze 3 lehké stíhače tanků Hetzer. A navíc nejsou ani osazeny kanony ani kulomety a musí se tak alespoň improvizovaně dozbrojit kulometem na místě. Z důvodu malé palebné síly muselo velitelství pozměnit i taktiku jejich nasazení. Hetzery tak nebyly použity jako útočný prostředek, jak se původně plánovalo, ale pouze jako obraný. V
Dva ze strojů jsou brzy na to odeslány na pomoc Českému rozhlasu, kde se v tu dobu vedly nejtěžší a nejdůležitější boje zároveň. Útočné vozbě velel Zdenko Vltavský. K dispozici nakonec měla 8 lehkých stíhačů tanků Hetzer, jeden byl dokonce vybavený i kanonem, a dále i několik lehkých francouzských tanků. Třemi z nich byly Renaulty AMR-35 a také jeden Hotchkiss H-39. Našli bychom zde ale i další obrněná vozidla, ať už to byly polopásy nebo různé obrněné automobily. A byly nasazovány na nejohroženější místa fronty v podstatě jako jakési mobilní bunkry. Okolo 6. hodiny večer prvního dne povstání kapitulují Němci v rozhlase. Chvíli na to začíná rozhlas i znovu vysílat a stává se tak i duševním podporovatelem povstalců. Jeho budova se stává jakýmsi srdcem povstalců a i symbolem celého povstání a odporu. Situace v dalších částech Prahy začíná být méně zmatečná a většinu povstalců se daří postupně sjednotit pod jednotné velení. Velitelství Bartoš doplňuje výzvu České národní rady k budování barikád o to, jakým způsobem a hlavně kde se mají stavět. Dokonce jsou vysláni i specializovaní instruktoři. Barikády totiž sice rostly jako houby po dešti, ale často příliš živelně, neorganizovaně a na místech, kde neměly moc smysl a nebyly na sebe navzájem navázány. Problémem byla i jejich hustota. Zatímco v obydlených a často pro Němce nepříliš důležitých čtvrtích byly budovány jedna za druhou, tak například v průmyslově orientované Praze 8 prakticky nebyly. A to se právě velitelství Bartoš snažilo změnit. Výsledkem bylo nakonec vybudování asi 1600 barikád po celém území Prahy, které dohromady tvořily promyšlený celek opevnění, které je budováno zejména v noci na přelomu 5. a 6. května. I proto je občas tahle noc nazývána Nocí barikád. Ovšem samozřejmě se objevují v průběhu povstání i problémy. Nejen ty ve výzbroji a organizaci, o kterých jsem již povídal, ale i ve velením samotném. Musíme si uvědomit, že většina důstojníků a podůstojníků se často viděla poprvé v životě a obdobnou práci navíc nevykonávali několik let, případně nikdy v tak velkém měřítku, anebo vůbec nikdy. Je tedy jasné, že ne vždy šlo všechno hladce. Nedokonalou součinnost důstojníků často po válce vytýkají gaučoví velitelé nebo generálové přes noc, které později tvořil komunistický režim. Ale jen málo z nich bralo v potaz potíže a situaci, které byl domácí odboj vystaven. 6. května začínají již od rána úporné boje. Nejdůležitějšími místy střetů byly mosty přes Vltavu. Ty nejtěžší se vedly o Trojský most. Obdobně tvrdé boje probíhají i o nádraží na Bubenči, kde povstalce podpoří nakonec i náš obrněný vlak. Na Pankráci dojde k odražení tankového útoku Němců. Z důvodu zvyšujícího se tlaku vysílá velitelství Bartoš na obranu rozhlasu i třetí ze svých hetzrů. Doráží ale i posily povstalců. Z Horovic doráží jednotka protiletadlové obrany, která se dá k dispozici Bartošovi, a posily dobrovolníků docházejí i z Plzně a Kralup. Bohužel, jednu velkou skupinu dobrovolníků z Plzně pak zastavují a vracejí zpátky američtí vojáci. Aby bylo co nejrychlejší spojení mezi vojenským a politickým vedením odboje, přesouvá se Česká národní rada odpoledne do sousedního domu velitelství Bartoš a v průběhu noci opět plně zahajuje svoji činnost. Dopoledne 6. května zastihuje Kutlvašra důležitá informace. A sice, že byl národní radou zařazen do delegace, která má jet vyjednávat s K.H. Frankem. Vydává se tedy na cestu. Na Malostranském náměstí jsou přebráni německou stranou. Kutlvašra zde zaskočí to, že jim na cestu nezavázali oči. Tohle udělali nejspíše Němci schválně, aby Čechům předvedli svoji sílu. Kutlvašr cestou napočítal okolo 30 tanků různých typů, což byla opravdu solidní bojová síla. Skupina je odvedena do sídla Československého červeného kříže, kde i ve dnech povstání fungovala mezinárodní skupina pracovníků této organizace. I proto mělo jednání probíhat na této neutrální půdě. Česká delegace přednese německým důstojníkům své požadavky a ti je následně předávají Frankovi, který na schůzi osobně nemohl být přítomen. Po chvíli čekání na odpověď přijela auta, která celou skupinu odvezla do Černínského paláce, kde právě Frank sídlil. Ten si na jednání nejdříve pozve mluvčího delegace doktora práv Josefa Kotrlého. Následně je povolán i Kutlvašr poté,
Co se mezi německými důstojníky zmínil, že mezi německými zajatci je i mladý důstojník jménem Tusén. Ukáže se totiž, že jde o syna generála Rudolfa Tuséna, velitele Wehrmachtu v protektorátu. Frank mu tuto informaci i hned telefonuje. Tusén totiž svého syna již považoval za mrtvého. Po přednesení požadavků informuje Frank delegaci, že na rozhodování o nich bohužel nemá kompetenci, jelikož vrchní velení před pár dny přebral polní maršál Ferdinand Scherner. Musí jej tedy vyrozumět a on pak probere a přijme nebo odmítne případné požadavky. Na toto žádal 24 hodin. Nakonec ještě Frank slibuje, že do této doby budou zastaveny boje. Tento slib však nikdy nebyl naplněn. Následně se delegace opět vrací k povstalcům a vedení Národní rady předává informace o průběhu a výsledku jednání. Dovolím si zde drobnou vzpomínku K.H. Franka na tuto událost. Víte, kdy jsem si uvědomil, že je pro nás vše ztraceno? Ve chvíli, kdy jsem přijal parlamentáře pražského povstání a uviděl jsem pana Kotlvašra v generálské uniformě. Zbytek dne pak přijímá velitelství Bartoš informace, že se ku Praze blíží velké svazky německých jednotek. Velitelství tak očekávalo, že 7. květen bude doposud nejtěžším dnem bojů. Očekávání se ukázalo jako zcela správné. Již od ranních hodin začínají těžké útoky na povstalecké pozice. Na Vysočanech a Libni zaznamenávají Němci velké úspěchy a probíjí se dále do středu města. Naopak na Pankráci je jejich útok opět odražen. Němci si tak začínají vylévat vztek na civilním obyvatelstvu. Dochází nejen k jejich vraždění, ale civilisté jsou i houfně hnáni před německými tanky a nuceni rozebírat barikády. Tím také zabránili tomu, aby na ně povstalci stříleli. Jednomu z masakrů dokáže Kutlvašar dokonce zabránit. Dozvěděl se totiž, že Němci odvedli do krčského lesa skupinu mužů ve věku 15 až 65 let a chystají se je všechny postřílet. Vyrozumí okamžitě Červený kříž. Mise na místo doráží včas a dokáže rukojmí zachránit. Obdobně pak Červený kříž zasahuje ještě na několika místech Prahy. Červený kříž je zároveň požádán i o spolupráci z důvodu zvyšujících se ztrát povstalců a ten se tak stává jejich důležitým pomocníkem. Asi nejvýznamnější postavou se v tomto ohledu stává generál zdravotnictva doktor Klement Zrůnek, který právě řídil zdravotnickou službu během celého povstání v Praze. Krutosti páchané Němci vyvolávají u povstalců ještě větší nenávist k nim. Díky velké převaze v tancích a výzbroji se Němcům okolo 16. hodiny odpoledne podaří dobít i Trojský most a vytvořit za ním menší předmostí. I na Hlávkově mostě slavili Němci úspěch. Před tanky hnali civilisty, kteří pak rozebírali barikády na mostě. Díky tomu se jim podařilo obsadit i ostrov Štvanice. Dále však byli zastaveni díky povstaleckým parlamentářům, kteří pohrozili, že k barikádám budou přivázány německé ženy. Díky tomu Němci nakonec upustili od dalšího zneužívání civilistů jako živých štítů. I díky této skutečnosti se do večera 7. května podaří většinu německého postupu zastavit. V průběhu dne se také Kutlvačer účastní schůze České národní rady s majorem Antonovem, vyslancem generála Buňačenka z ruské osvobozenecké armády, tzv. Vlasovců, kteří se v této době již zapojovali do prvních konfliktů v Praze na straně spojenců. Karel Kutlvašr na toto jednání vzpomínal. Antonov nabízel České národní radě nezištnou a bezpodmínečnou pomoc Praze bez jakýchkoliv výhrad a záruk, respektive nároků. Tlumočil jsem jeho návrhy a nabídky, které byly zcela lákavé a podle naší situace jako na zavolanou. V tom však zazvonil telefon. Hlásili se Vinohrady, podplukovník Sklenář za bojovou skupinu Radhošská 4 a hlásil o útoku na Lobkovické gymnázium společně s Vlasovci. Když ale útok byl v kritickém stádiu, zastavili Vlasovci svůj postup a prohlásili. Dále nepůjdeme do té doby, pokud český rozhlas ve třech řečech, rusky, anglicky, německy a ovšem i česky, neohlásí, že Vlasovova armáda se aktivně účastní bojů o Prahu. Sklenář to ohlásil přímo České národní radě a čekal, respektive žádal o rozhodnutí, jak s tím má počínat. Tato skutečnost ale byla v příkrém rozporu s tím, jak mluvil a co nabízel Antonov. On sám se pokusil vinohradský případ popírat a vyvracet, ale důvěra v jeho slova byla otřesena. Strhla se dokonce prudká kontroverze mezi ním a mnou.
Dokazoval se mu, že nemluvil pravdu a že si nepočínal čestně. Vyžádal si telefonickou rozmluvu, která mu ovšem byla povolena za mé přítomnosti. Mluvil asi osobně s Vlasovem, krátce a úředně. Večer znovu opakoval své prohlášení a původní nabídku o bezvýhradné a zcela nezištné pomoci Praze. Vinohradský dotaz byl zodpovězen zamítavě. Já sám se musel odejít, byl jsem naléhavě volán na velitelství Bartoš. Česká národní rada rozhodla odmítnout pomoc Vlasovců. Tím tuto ožehavou a choulostivou otázku jasně a zcela správně vyřešila. Kutlvašer se celkově k pomoci Vlasovců stavil dosti odmítavě. Bohužel mu po válce byl dáván za vinu souhlas s tím, aby se jejich jednotky mohly zúčastnit bojů jako spojenci Prahy. K tomu skutečně došlo. Česká národní rada rozhodla, že se mohou Vlasovci do bojů zapojit, ale bez jakýchkoliv protislužeb z naší strany. Karel Kutlvašer u tohoto rozhodnutí už ale nebyl přítomen. K večeru třetího dne bojů se Česká národní rada rozhoduje na zahájení jednání s generálem Tusénem o kapitulaci německých vojsk. Kontaktovat jej dostává za úkol právě Kutlvašer, který se rozhodne opět využít neutrálního prostředníka, a sice Červeného kříže, který souhlasí a přidává Tusénovi vzkaz. Česká národní rada nařizuje, aby se generál Tusén dostavil zítra 8.5. v 10 hodin do sídla České národní rady za účelem převzetí podmínek bezpodmínečné kapitulace. Začíná 8. květen. Nikdo ještě nevěděl, že to bude poslední den druhé světové války v Evropě. Na mnoha místech protektorátu ještě zuřily tvrdé boje. Situace v Praze se dost lišila podle jejich jednotlivých částí. Zatímco na Trojském mostě se podařilo vyjednat klid zbraní, který obě strany dodržovaly, v jiných částech se od rána rozpoutaly boje ještě tvrdší než dne předchozího. K městu se navíc dostaly zkušenější jednotky Waffen-SS, zatímco tedy vojáci Wehrmachtu už se do boje moc nehrnuli a pomalu pomýšleli nad možností vzdát se povstalcům za podmínky, že přejdou k západním spojencům, SS-mani byli až fanaticky připraveni bojovat do poslední kapky krve. Probíhají tak stále letecké nálety. Na Masarykově nádraží je povražděno 73 civilistů. Němci zapalují domy na pařížské třídě a palbou znemožňovali obyvatelům z nich utéct i hasičům bojovat s ohněm. Je zasažena i staroměstská radnice, kterou následný požár velice těžce poškodil. V 10.45 doráží do sídla České národní rady generál Tusén. Po první zprávě, že se má dostavit na 10., mu byla doručena ještě druhá, jenž schůzku přesunula už na 7. hodinu ráno. Těžko říct, jestli se nedostal včas, nechtělo se mu takto brzo stávat, či jenom nechtěl raní Prahou svíranou těžkým boji cestovat z bezpečnostních důvodů. Brzy po příjezdu je mu vytknuto nedodržení klidu zbraní, který přislíbil K.H. Frank. Tusén na to reagoval, že mu nic takového nebylo sděleno. Asi v 1 hodinu opět zase odjíždí tuto úmluvu vyřešit. Ovšem sám předem říkal, že za splnění rozkazu nemůže ručit. Wehrmacht svého velitele nejspíše uposlechne, ale u příslušníků Waffen-SS si sám moc naději nedělal. Asi za hodinu se opět vrací zpátky a potvrdil svoji skepsi o klidu zbraní. Kutlvašer na něj vzpomínal jako na rovného, upřímného a čestného, prostě pravého důstojníka, který drží slovo. Ačkoliv vystupoval sebevědomě a pevně, i tohoto tvrdého vojáka ovšem situace na chvíli zlomila a dle Kutlvašera se dokonce i rozbrečel. Nakonec dojde k sepsání dohody, podle které měli Němci výměnou za průchod Prahou směrem na západ do spojeneckého zajetí odevzdat všechny těžké zbraně, které měly být složeny na předměstí Prahy. Poté, co ji Němci opustí, zbytek zbraní měli odevzdat na demarkační linii. Letadla měla být zanechána přímo na letištích. Sebou si mohli vzít vojáci dostatek jídla a vody. Ze zajetí byl propuštěn i syn generála Tuséna a z druhé strany i všichni zajatí povstalci a civilisté. Češi naproti tomu neměli narušovat německý ústup. Bylo slíbeno, že ženám a dětem německé národnosti, které v Praze zůstanou, nebude ublíženo a budou pod ochranou Červeného kříže. Kutlvašer podpis smlouvy vítal, ale zároveň jakoby tušil, že košické vládě se toto vyvrcholení nebude líbit. Sám událost okomentoval slovy, toto bude mít ještě dohru. Jak se mělo brzy ukázat, měl bohužel pravdu.
Tato událost se stala jedním z nejsilnějších argumentů u soudu s ním a dalšími nepohodlnými členy armády a České národní rady po nástupu komunistů v Československu. V průběhu večera 8. května a části 9. opouští naprostá většina Němců Prahu. Stále ovšem probíhají boje s jednotkami, které odmítly složit zbraně. Jde zejména o SSáky pod velením SS Brigádenführera Karla von Picklera. Jehož jednotky se dokázaly z Prahy nakonec stáhnout a bojovat až do 12. května, kdy podepsal u Čimelic dohodu o složení zbraní. Nakonec ale spáchal sebevraždu a kromě sebe zastřelil i svoji tlumočnici, která byla zároveň jeho milenkou, její dceru a matku. Karel Kuttelwascher se naproti tomu již 9. května účastní vítání prvních jednotek Rudé armády, které přijeli do Prahy, a má rovněž schůzi s jejími veliteli. Další den měla v 1:30 popoledni přiletět Dakota s představiteli vlády. Nakonec přiletěla se 4hodinovým zpožděním. Kuttelwascher podává hlášení předsedu vlády Zdeňku Fierlingerovi, ministru národní obrany Ludvíku Svobodovi. Prezident Beneš letadlem ale nedorazil. A dav, který na letišti stál, aby jej přivítal, tím byl notně rozladěn. Po přivítání odjíždí delegace na hrad. Kuttelwascher jede ve voze s ministrem dopravy generálem Antonínem Hasalem. Po příjezdu na Pražský hrad, místo, kde sídlili naši králové stovky let, dochází k dosti bizarní situaci. Někteří členové vlády se vysloví, že vláda pracujícího lidu by neměla sídlit v tomto hnízdu buržoázie a žádají o přesunutí jinam. Jako přechodné sídlo vlády je nakonec vybrán hotel Alkron. Kuttelwaschera kontaktuje kapitán Karel Raška, jeden z čelních epidemiologů, a žádá, aby byl sestaven sanitární koridor okolo terezínského tábora kvůli epidemii tyfu, která tam vypukla. Kdyby došlo k útěku vězňů, mohla se nemoc snadno rozšířit po celém státě. Kuttelwascher jeho žádosti rychle vyhovuje, ale i přesto se několika vězňům uniknout podaří a infekci rozšíří dále, byť tedy ne v nějak velkém množství. Kuttelwascher také lituje, že nebyla věnována větší péče ve výběru členů revolučních gard, které často páchaly v posledních dnech války i po ní různé zločiny a zvěrstva. K úklidu poničené Prahy a rozebrání barikád je použito na 30 000 německých válečných zajatců. 11. května se setkává Kuttelwascher společně s Burgerem Bartošem s ministrem národní obrany Ludvíkem Svobodou. Předávají mu podrobné hlášení o přípravách a průběhu povstání. Naproti tomu Kuttelwascher dostává rozkaz rozpustit vládní vojsko a nechat zatknout jeho vrchní kolaboranty. Tuto zprávu následně sděluje Kuttelwascher vrchnímu inspektorovi vládního vojska generálu Jaroslavu Emingrovi. 13. května se na Staroměstském náměstí koná velký tábor lidu. Slavil se konec války, přátelství se Sovětským svazem, ale projevila se i pieta všem padlým vlastencům. Ačkoliv akci jako takovou nikdo oficiálně neřídil, choval se dav lidí velmi ukázněně. O 3 dny později přilétá do Prahy i prezident Edvard Beneš. Čeká ho velké uvítání. Ovšem už ten den se ukazuje, jaký bude postoj vlády i prezidenta k domácímu odboji. Už v prvních dnech dochází k relativizování činů demokratického odboje, zatímco komunistický je vyzdvihován. Již při příletu první Dakoty 10. května překvapí Kuttelwaschera přístup představitelů vlády, kteří se k němu chovají většinou velmi chladně a někteří až nepřátelsky. Byly i snahy ponížit demokratický odboj. V Kuttelwascherově případě došlo k tomu, že měl místo něj a Nechanského, jakožto vrchních velitelů povstání, provádět slavnostní přehlídku barikádníků pro prezidenta Beneše komunisty vymíněný velitel závodních milic kapitán Oldřich Krištof. Po řadě protestů došlo nakonec ke kompromisu a přehlídku prováděl Krištof a Kuttelwascher společně. Poslední květnový den oznamuje sovětský diplomat Valerian Alexandrovič Zorin předsedovi vlády Fierlingerovi, kteří lidé jsou nepřijatelní pro další zapojení do chodu státu. Tam jsou mimo jiných i všichni signatáři německé kapitulace z 8. května. Jde samozřejmě i o Karla Kuttelwaschera, Františka Burgera, Jaromíra Nechanského, ale i o komunistu Smrkovského, který byl prakticky po celou dobu Kuttelwascherovým silným oponentem. 5. června na toto vyzvání reaguje přímo vláda, která se rozhoduje postupně tyto osoby odstavit.
Kutlvašr je tedy cíleně přesunut na místo velitele 5. armádního sboru v Brně. 17. července je náčelníkem hlavního štábu odeslán na 14-denní dovolenou. Dne následujícího přijímá vojenská rada rozhodnutí o jeho penzionování. Během dovolené byl dle vzpomínek manželky Kutlvašr zcela zlomen. Všechny naschvály, odtažitost vlády i politických kruhů se na něm tvrdě podepsali. Kouřil až 100 cigaret denně, nespal ani nejedl. Dovolenou mu následně velení prodloužilo až do konce roku. V únoru 1946 se nakonec do armády znovu vrací na pozici 3. armádního sboru v Plzni. Jeho situace se ale začíná stále zhoršovat. Na jeho osobu padl pohled Bedřicha Rajcina a jeho 5. oddělení. Kutlvašr několikrát nechává vyslýchat, aby vysvětlil, proč dovolil Němcům opustit Prahu a tím posílil potenciálně nepřítele na západu. Rajcin prozatím neslavil úspěch, ale generál musel neustále obhajovat svou činnost a rozhodnutí v době pražského povstání. Mračna se nad Kutlvašrem definitivně začínají stahovat na začátku roku 1948. Krátce před únorovým převratem žádá opakovaně, aby byl přijat u prezidenta republiky. Dle manželky neustále mluvil o tom, že po celé republice se pohybují velká množství zbraní, putují občas neznámo kam, ale některé z nich měly údajně končit v továrnách a v sekretariátech KSČ. Prezident jej bohužel nepřijal. V rozhodných dnech února je společně s dalšími nevhodnými veliteli odeslána na cvičení, aby nemohl do komunistického únorového převratu zasáhnout. Po něm odjíždí s manželkou na dovolenou do Špindlerova mlýnu, ale Karel zde vydrží jenom několik hodin. Nezlob se, musím do Prahy. Je ve mně nějaké tušení. Řekne manželce a odjede. Hned následujícího dne je zbaven funkce a začne se připravovat jeho propuštění do výslužby. Alexej Čepička, generální sekretář ústředního akčního výboru Národní fronty, předává ministru národní obrany Ludvíku Svobodovi seznam 30 generálů, kteří mají být propuštěni. Kutlvašrovo jméno v něm figuruje na 9. pozici. Svoboda vše vykonává a nezastane se jediného důstojníka. Dnes již se těžko dozvíme proč. Do poloviny druhé světové války platil Ludvík Svoboda za striktně prodemokratického důstojníka, který byl u svých mužů vysoce oblíben pro svůj přístup k nim. Dokonce během ústupu z Polska, kdy se snažila jeho jednotka po započetí druhé světové války uniknout před Němci do Rumunska, prohlašoval, že osobně zastřelí každého vojáka, který by se rozhodl přejít do Sovětského svazu. Postupně ale začíná tento voják silně měnit svůj politický postoj i přístup k lidem samotným. Já osobně bych jeho selhání viděl v kombinaci strachu z hrozby NKVD a dalších sovětských tajných služeb, případně poté české STB. A také celkově nižší schopnost Svobody tyto vypjaté situace zvládat. Na druhou stranu nalijme si čistého vína. Pokud by opravdu Svoboda otevřeně vystoupil například na podporu Heliodora Píky, nezměnilo by to na průběhu soudu vůbec nic. Akorát by se šibenice nejspíše dočkal i sám Svoboda. Zpátky ale ke Kutlvašrovi. Než jeho propuštění odsouhlaseno, předběhne on sám pomalu byrokracii a 8. března odchází na 2měsíční dovolenou, což v té době bylo de facto totéž, co odchod z armády. Důvodem k tomu bylo, že Karel nesouhlasil s ideály nového státu. Bohužel pro něj s ním ale komunisté ani zdaleka neskončili. 27. července je vyzván, aby odevzdal zbrojní průkaz. V zápětí dostává svého vlastního agenta STB s krycím názvem Školník a byl tak sledován prakticky na každém kroku. Na Karla byla vedena velmi podrobná složka, jak tomu bylo ostatně u řady dalších generálů. Komunisté připraví opravdu velký plán na likvidaci většiny jim nevyhovujících důstojníků. Agent STB podplukovník Josef Hruška začíná budovat falešnou odbojovou organizaci Pravda vítězí. Do té je postupně získáváno více a více členů, někteří z nich byli i blízcí přátelé Karla Kutlvašra, kteří ovšem nevěděli v tom, že sedli na lep STB. Cílem této organizace, která byla vlastně past, měl být ozbrojený puč proti komunistické vládě. 16. prosince 1948 má na schůzi poprvé dorazit i sám Kutlvašr. To je pro komunisty již nejspíše dostatečný počet ryb,
a následujícího dne je vytažena pomyslná síť. Jako první je zatčen agent Hruška, 18. je zatčen přímo Kutlvašr, i další vojáci a studenti. Nikdo z nich neměl ani tušení, že organizace byla ve skutečnosti vytvořena přímo režimem a každé jejich slovo bylo ihned předáváno přímo do ruk Rajcina. Do konce prosince je zatčeno na 200 osob. 13 z nich je vybráno a určeno za členy štábu organizace. Do jeho čela je postaven právě Karel Kutlvašr. Ve společnosti tato akce samozřejmě zaznamenala velký ohlas. Díky manipulaci komunistů a předávání nepravdivých zpráv vedou ke vzniku pomluv, že organizace chtěla zahájit třetí světovou válku. Zároveň ale přišla i vlna zatýkání dalších nevhodných osob. Díky komunistické manipulaci je tak tato skupina veřejností vnímána naprosto záporně. Pravdou je, že Kutlvašr skutečně uvažoval o zapojení do odboje. Postupně hledal možnost zapojit se do boje proti komunismu. Nakonec všechno ale dopadlo takto. U dalších odbojových skupin, které jsou společně s pravdavítězí rozbity, ale dnes stoprocentně nevíme, zda se opravdu připravovali na ozbrojený převrat, nebo jen o předem nadiktované odpovědi, které měly zaznít u soudu. Díky udání Hrušky se podařilo dopadnout i Rudolfa Hušáka, agenta americké CIC, Counter Intelligence Corps, tedy kontrašpionážního sboru. Hušák s organizací Pravda vítězí velmi aktivně spolupracoval a pomáhal jí. Nevěděl pochopitelně jako ostatní, jaká je Hruškova skutečná pozice. Vyšetřování probíhalo velmi podrobně. Vedení KSČ vyžadovalo přímo monster proces. Na organizace Pravda vítězí měly navazovat ještě další a další skupiny a mělo tak dojít k likvidaci většiny důležitých oponentů komunistů, nejenom z řad armády, ale i politiků, studentů a dalších civilistů. Jak již bylo u komunistických procesů zvykem, tak i v tomto s organizací Pravda vítězí bylo rozhodnuto o rozsudcích ještě dříve, než vůbec začal samotný soudní proces. Ten samotný měl začít 17. února 1949. Padnout měly tři rozsudky smrti. Zbytek odsouzených měl až na jedinou výjimku dostat trest do životí. Poprava samotná měla být vykonána na den výročí 25. února. Ovšem, těsně před začátkem bylo odročeno na neurčito. Jednomu z obžalovaných studentů, Karlu Bacílkovi, se podaří obžalobu dostat z vězení a jiná, již skutečně odbojová organizace, tyto dokumenty předává britskému vojenskému ataše v Praze. Díky tomu je celý případ publikován v zahraničním tisku. Bacílek si tím definitivně potvrdil trest smrti a po jejich dopadení na popravišti skončí i 5 členů skupiny, která tyto dokumenty předala. K tomu, proč byl soud odložen, existuje několik teorií. Buď bylo málo času na zrealizování samotného procesu. Soudce měli i údajně odmítnout tolik vysokých trestů. Důvodem mělo být i další vyšetřování, v jehož průběhu byla například vyslechnuta i Kutlvašrova posluhovačka. Dojde i k výslechu Nechanského a Slunečka. Ani jeden z nich se Kutlvašra nijak nezastal. A Slunečko dokonce účelně uvádí průběh povstání jinak, jen aby Kutlvašrovi uškodil. Zda to bylo se zlým záměrem nebo snahou komunistům víc vstříc, aby si tak sami pomohli, těžko určit. Víme ale, že to ani jednomu z nich v budoucnu nebylo nic platné. Je paradoxem, že při výslechu Kutlvašra na něj samotného nebylo použito fyzického násilí, což bylo u STBáků v domečku velmi zvykem. O to vyšší na něj byl ale vyvíjen psychický nátlak. Opačný přístup naproti tomu zvolili STBáci k teprve 21-letému studentu Borisi Kovaříčkovi, kterého byli tak, že nebyl schopen sedět, natož stát. V době svého vězení na Pankráci se podařilo Kutlvašrovi propašovat ven moták, ve kterém stálo. Za 8 měsíců, co jsem za mřížemi, bylo již 10 poprav. Viděl jsem i nástroj a místo, kde se to provádí. Nyní tu 7 odsouzených nešťastníků s úzkostí a napětím čeká na svůj osud. Vzpomínejte jich denně. Modlete se za ně, pokud jste věřící. Já aspoň jsem prožil víc než půl století života a s hrdostí se mohu ohlédnout zpět. Ale co je zde mládeže při vstupu do života? Děti, chlapci se stávají vězni či trestanci za svůj idealismus, za lásku ke svobodě, za své přesvědčení. Jakou budoucnost mohou mít ti, kteří takto jednají s mladým pokolením?
S blížícím se soudem začíná vrcholit i propagandistická kampaň v tisku, kde jsou Kutlwasser i další důstojníci systematicky očerňováni. Ale dojde i k jedné zvláštní události, kdy jeden z dozorců přijde ke Kutlwasserovi, předá mu svazek konvalinek a povolí mu vykouknout z cely, kde za katrem stálo několik civilistů, kteří mu posunky naznačovali, že nebude oběšen. Mezi vězni se tahle informace roznesla velmi rychle a způsobí o nich rychlé zvednutí nálady. Když Kutlwasser, jakožto údajný vedoucí celé skupiny, neměl dostat trest smrti, mělo to znamenat i pro ně logicky menší tresty. Soudu předsedal Jan Metlička, který mimo jiné poslal později na smrt i generála Heliodora Píku. Proces začíná 12. května 1949. Koná se s vyloučením veřejnosti. Paradoxně ale nejvíce horko začíná být agentů a udavači Hruškovi. Komunisté se totiž museli zbavit důležitého svědka, který by mohl prozradit, jak to s odbojovou organizací ve skutečnosti bylo. K výpovědi tak není povolán další udavač plukovník Myslík, ten měl potvrdit Hruškovu výpověď, že organizaci budoval na rozkaz STB. Díky tomu se stává tedy vedoucím celé organizace on. Myslík navíc pro soud formuloval zprávu o tom, že žádný důstojník, se kterým měl Hruška spolupracovat v STB, ve skutečnosti neexistuje. Tím jej sám podrazil. 16. května měly být vyneseny rozsudky. Stání bylo postupně několikrát přesunuto. Nejdříve měl rozsudek zaznít v 11 hodin dopoledne, ale stání bylo odročeno na 2 hodiny a následně na 18. hodinu. Z protestu nebo pouhého zoufalství začnou vězni v celách zpívat sokolskou píseň Lví silou. Nikdo z přítomných dozorců se je nepokusil zastavit. V 18.00 jsou na potřetí konečně vyvedeni z cel do soudní síně. Rozsudky smrti jsou vyneseny 3. Pro již zmíněné studenty Karla Bacílka a Borise Kovaříčka. Dočká se ho ale i nepotřebný udavač a agent Josef Hruška. Karel Kutlwasser dostává do životí. Mezi zbytek skupiny se rozdělí tresty o celkové délce 144 let. Bacílek i Kovaříček jsou dost překvapení a doufají, že jim nakonec bude trest zmírněn. Nikdo z přítomných ale nebyl zdrcenější než udavač Hruška, že ho jeho vlastní soudruzi hodili přes palubu. Inu, jak se říká, boží mlýny melou pomalu, ale jistě. Kovaříček ani Bacílek se bohužel změny rozsudku nedočkají. Společně se zrádcem Hruškou jsou popraveni 24. května 1949. Když Kovaříčka vedli na šibenici, řekl přítomnému předsedu soudního senátu plukovníku Metličkovi tato slova. Nezdá se vám, pane předsedo, že konáte něco nespravedlivého? Kutlwasser je nejdříve umístěn na Bory, ale panují obavy, že by mohl z vězení uniknout a proto je zpočátku často přesouván. Brzy tak zbor putuje na Mírov a odtud následně na 2 roky do Opavy, po roce do Ostravy a po dalším roce do nejhorší tehdejší věznice Leopoldova. Zde zůstane až do roku 1959. Stejně jako ostatní zde pracuje při draní peří. Dochází tu i k velmi kurióznímu setkání, když se opět shledává se svým dřívějším oponentem, generálem Wehrmachtu Rudolfem Tusénem. Oba muži se již dříve respektovali, postupem času si k sobě ale vybudují až přátelský vztah. Tusén později Kutlwassera dokonce označil za generála gentlemana. Oba spolu ve vězení hrávali šachy, jak vzpomínají ostatní spoluvězni, a vězeň Vlastimil Klíma vzpomínal později na toto. Jak jsem řekl, neměli jsme na dílnách WC a dvakrát denně byly vynášeny nádoby s fekáliemi na dosti vzdálenou zahrádku, jako hnojivo. Byl pořízen turnus a vězňové s nádobou na dlouhé tyči slavnostně kráčeli ve svém užitečném poslání. Tak se stalo, že tyč s nádobou svorně odnášela dvojice Kutlwasser Tusén. Stříkalo jim to trochu na paty, ale oni se docela dobře bavili. Tusén se ale později přesouvá. Díky tomu, že vystudoval malířskou akademii, působil nakonec v uměleckých dílnách vězňů. Tomu přispěl i fakt, že podepsal spolupráci s STB. V roce 1960 byl vyměněn za 2 československé občany do Německa. Zemřel o 8 let později v Mnichově. Obřím rozdílem Leopoldova v 50. letech a Leopoldova z 90. let
byla hlavně úroveň společnosti. Zatímco nedávno na konci století, v období zdejší vzpoury vězňů, byla věznice plná vrahů, násilníků a další naprosté spodiny společnosti, v 50. letech to byla naopak její elita. Generálové, jako byl například František Nosál, Jan Syrový, Karel Janoušek a další. Dále zde byli příslušníci inteligence, sokolové, politici. Dokonce zde byl i Teodor Pokorný, již zmíněný člen štábu generála Slunečka. Velmi nebezpeční byli ale vězni udavači. Ti byli paradoxně ale většinou z řad kriminálníků a ne politických vězňů. A ti se jich účelně stranili. Velká část dozorců se chovala k politickým vězňům velmi dobře. Ostatně často to byli někdy jejich velitelé z dob povinné vojenské služby. Někdy to byly třeba bráškové jejich otců, se kterými sloužili v legiích a podobně. Ani ve vězení ale nedala STB Kutlvašrovi a dalším lidem klid. Jeho samotného sledovala STB a nasazovala na něj placené agenty z řad vězňů. Sledována byla i jeho žena, zbytek rodiny a další přátelé a kolegové. Ať už to byli ti na svobodě, nebo ti ve vězení. Vězení se bohužel ale silně podepsalo i na jeho zdravotním stavu a prodělal v něm postupně dva infarkty, které naštěstí přežil. Jako jakýsi projev dobré vůle se režim rozhodl umožnit vězňům sepsat svoje paměti. Ve vězení je tak vytvořil bývalý kancléř prezidenta Beneše Prokop Drtina nebo slovenský fašista a velitel hlinkových gard Šaňo Mach. Ale sepsal je i sám Kutlvašr. Jeho paměti ale bohužel končí s koncem druhé světové války. V roce 1960 se konečně přiblíží i Karlova svoboda. V květnu jsou uzavřeny dohody mezi Sovětským svazem a Spojenými státy a propuštěna je řada politických vězňů. Mezi nimi je právě i Karel Kutlvašr. Oficiálně tato událost maskována za amnestii prezidenta Novotného k 15. výročí osvobození Československa Rudou armádou. Po 11 letech se tak kultivátor a řada dalších vězňů vrací konečně domů. Stěhuje se ke své manželce a tchýni do malého bytečku v Praze. Jelizaveta nemohla díky původu i manželovi najít dlouhodobě pořádnou práci. Karlovi bylo po propuštění 65 let. Na první žádost mu nebyl ani přiznán důchod. Až po odvolání dostal celých 230 korun, což byla v té době asi čtvrtina tehdejší průměrné mzdy. Musel tedy také jít pracovat. Měl ale velkou výhodu. Byl totiž dosti známý a navíc, kromě své rodiny, měl i okolo 90 tisíc brášků a řada z nich mu byla připravena podat pomocnou ruku. Bráškové legionáři mu tak zajistili místo hlídače v jízdárně Pražského hradu. Zde jej chodili bráškové a kolegové z armády často navštěvovat a tradičně jej zdravili salutováním. Postupně jej poznávají i civilisté a rozjíždí se pro komunisty nechtěná šuškanda. Proto je Kutlvašr z pozice brzo odejít, aby nebyl tolik na očích. Práci si najde jako noční strážní v nuselském pivovaru. Postupně se bohužel začíná zhoršovat jeho zdravotní stav. Trpěl již dlouhou dobu kornatěním věnčitých cév na srdci. 2. října 1961 se Karel vydává do motolské nemocnice na vyšetření. Když vcházel do ordinace svého přítele, profesora Niederleho, zapotácel se ve dveřích a padl do náruče asistenta lékaře, který šel za ním. Dostal třetí infarkt. Než položili generála na zem a přiběhl profesor Niederle s injekcí, byl již Karel Kutlvašr mrtvý. Aniž by to věděl, umírá v náručí Vladimíra Enta, syna Josefa Enta, který byl Kutlvašrovým pobočníkem a lékařem u 1. střeleckého pluku československých legií na Rusy. Režim ihned po jeho smrti začíná dělat všechno proto, aby na něj bylo zapomenuto. Je dokonce zakázáno uveřejnit zprávy o jeho smrti a pohřbu. Komunisté ovšem podcenili sílu bratrství, které bylo skuto a utuženo na sibirských pláních. Bráškové i kolegové z armády na něj zapomenout odmítli. Do pošty jeho manželky během pár dní přicházejí stovky a stovky kondolenčních dopisů. Sami bráškové společně s rodinou Kutlvašra rozesílají smuteční oznámení na všechny strany. Výsledkem je, že se v den rozloučení u strašnického krematoria sejde několik tisíc lidí. Dovnitř se většina z nich ani nevejde. Přítomní byli téměř všichni doposud žijící vysocí představitelé prvorepublikové armády a samozřejmostí byla čestná stráž legionářů u jeho rakve.
byť i tu bylo pro legionáře velmi těžké prosadit. Byla bohužel zakázána smuteční řeč, kterou si připravil generál Otakar Husák. Každopádně se celý pohřeb stal úžasnou manifestací bratrství, soudržnosti a přátelství, které vzniklo již před téměř 50 lety na tisíce kilometrů vzdálené Sibiři. Popel generála Kutlvašra byl uložen do hrobu na Olšanských hřbitovech. V následujících letech se jeho manželka dlouho snažila o revizi generálova případu a o jeho očištění. K tomu bohužel došlo až po její smrti. V roce 1969 byla sice městským soudem v Praze zrušena všechna obvinění, ale plně rehabilitován až byl po roce 1989. In memoriam byl povýšen na armádního generála a byl mu udělen řád Milana Rastislava Štefánika. V roce 2017 mu prezident Miloš Zeman udělil řád Bílého lva vojenské kategorie za mimořádné zásluhy o obranu a bezpečnost státu. Dnes u nás najdete na jeho památku několik pamětních desek. Například na jeho rodném domě v Michalovicích, na radnici v Praze 4, kde je dle něj pojmenováno i náměstí. Desky najdeme ale i v místech jeho vojenského působení, jako byl Chomutov nebo Hradec Králové. Děkujeme vám tedy za vaši službu, pane generále. Nikdy nezapomeneme. Tímto tedy do naší síně hrdinů vítám již 7. člena, armádního generála in memoriam Karla Kutlvašra, brášku kultivátora. A vám tímto děkuji za shlédnutí mého videa. Pokud se vám líbilo, budu rád, když jej podpoříte lajkem, případně nějakým komentářem a odběrem. A budu rád i za to, když si pustíte ještě další video z mé tvorby, pokud vás skutečně zaujala. To už bude z mé strany všechno, já vám děkuji a loučím se s vámi. Nezapomínejte ale, že znalostí není nikdy dost.